A 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sebe vesmíru. 12, nejsem tu, nepočítám. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, jsem, tak se nepočítám. Čau, Mikus. Do prdele, je ty čau. Co jsem, teď jsem ztratil nit, vole, 29, 30, 31, 32, 33. 34, 35, 36, 37, 38, 39. Jo, teď nevím, ale jestli to někdo nepíše dvakrát. 40. Do prdele. Možná jednou. 40. 31. Tak jsem tak 42. Čau, pan Switchi. 3, 34. 45. Ne tak? 5. 6, 7, 8, pardon, díky vlastníku, Davy, děkuju, pardon, 9, 50, já to mám nahlas zas, děkuju za follow by the way, děkuju, že i ty, vidíte to, i nový člověk napíše sem tu, jo, jak, to je prostě skvělý, jsem tu, ty vole, jsem tak si už to napsal po třetí, vole, jsem ti, škrtám, dvakrát jsem tak škrtám. A já na to seru, pane pecka, ty vole. Dobrý 53. Moje máma 54. Lukáš 55, 56. Co to je za test? Prostě to nemůže napsat. Nebo se musí zeptat. Ach jo, čau pupku. 57. 58, 50. Kine, ty už to psal. 59. Oh, Spartaku, čau, gogo. 60. To prdele. Se Airsoft ma nevidím, čau. Ty vole, 40 lidí mi chybí někde. Jsi psal, nekecej. Kecá, že jo? No. Pecka, děkuju. Čau, Marku. 3. Ty vole? Ty vole, jo. Ty vole, 20 lidí chybí. 20 lidí nic nenapsalo. Jsem tu Ivex, četl jsem. Počítal jsem. Jsem back, Vojtíšek. Back, děkuji za ten hype, který na první úroveň. Dobrý, sau. Čau, Petulko. Jsem tu, jsem tu. Vrně, jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu, jsem tu. Ne, ano. Zakopené boty? What the fuck? Boty? Dobrý, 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 je to dobrý. Neptejte se, já vím, že byste chtěli, já nevím, mně přijde, když se také přijdete zeptat, tak se asi zeptáte z toho důvodu, že přijdete já. Hele, co budeš dělat, tohle dobrý, tak já jdu do prdele. Asi ty moje, bo já nevím. Ty vole, já nepočítám špatně suby. Tak koukej, vykřičím suby. Koukej, že nekecám. Tak. Ty sekretár. Ne, kvůli tobě se to posral. Co si tady honíš? Brko nebo co? Koukej, máš za holoukou. Mani, děkuju za 5 giftů těch samů. Velké happy pro Maniho, ale počkejte, já chci ještě jednou teda. Tak koukej. Sups. Mani, děkuju. 491. Tady nahoře je 476. Jo? A teď by se to mělo někdy změnit. Samo. Nebo se to už změnilo? Kurva. Bylo 600, ale gogo, já jsem to říkal. Ty vole, když jsem to vysvětloval. Prosím, Dejchej. Je prostě velké hejpis pro Bunnyho. Bunny tady giftnul 5 samů teď. Dopr. Protože když včera by někdo, před měsícem, když by někdo giftnul 40 samů, před měsícem,
jo, tak a bylo by to zrovna ve 14 hodin, jo, tak dneska ve 14 hodin těch 40 samů tady zhasne, když si to neobnoví. Jo, jakoby. Tak. Se mi ulevilo. Tak jsem rád, že jsem to mohl vysvětlit po druhé. Děkuji za ten hype train na druhé úrovni. A hotovo. Tak. Kurva. Test, o co jsi přišel, vůbec nic. Myslím, kam jsem... Já si to přepisuju. Ty vole, tady to bohužel... Co pak... Ale ha, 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 vidíte to? Ha? 48, 1, ha? Kdo měl pravdu? Ha, ha, ha? Děkuji za follow. Holomci, vidíte to, že nekecám? Já nikdy nelžu. A jestli jo, tak kurva jenom pro vaše dobro. No, to je jedno. Tak. No. Ale jako o tom, jako budeme si povídat, já bych se a. Je, protože já bych si chtěl tady o těch věcech povídat, protože manželku vesmír moc nezajímá. A dáme k mě na to, hápru je tam 10 sabů, no, někde. Já nevím, čím to je, ale já to prostě nevím, proč tady to ukazuje jinak a tam to je to jinak. Ne, děda nepůjde určitě do kočičány, ne, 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 ne. Ne. Co má 5 sabů, nebo co? To vám nikdy nerozumím řeči vašeho chmene. Děkuji za follow, by the way. Tak. Já, nikdo. Teď vidíš, že to dělá automaticky mytí. Všechno. Já nic, vole. Já musíkám. Tak. Nemá tam zákaz vstupu. A vůbec. To, co se včera odehrálo. V té kočičárně. IC věc. Jo, sekuritáci nemají právo zatýkat, už vůbec nezatýkat někoho, natož policajta, takže proto jsem udělal, došlo to ke správné věci, IC vyřešeno, spoután, dotyčnej, odveden, pokutován, příště dostane větší pokutu až basa. Tečka. Jo, druhá stránka věci, to, co se odehrálo na těch závodech, byl totální halus, někdo tady psal, že měl blbej internet a bla, bla, bla. Ne, neexistuje prostě. Tohle bylo přes čáru, bylo to přehnaný. To, co tam prostě není žádný nelegální závod, není nadřazený nad RPčko prostě. Tečka. Děkuji za follow. Jo. Takže, co? Ještě, co? Kde? Komu? Co to melete? Monitorování mostu. Nemá. Nemá nikde nic neřešit, nemetit, nesondovat, nesrat. A tak o to. Tak. Ne, prostě ty závody byly nelegální a nikdo na to neměl prostě právo. Tak, čau, teroraktory. Tak a ticho. Čau, Kubo. Ty vole, asi dobrý. Asi dobrý. Si připadám, jako kdybych z toho města nikdy neodešel dneska. Pardon, to jsem nechtěl. Vlastíku. Děkuju. Děkuju za follow. Nechcesves. Kruku. Víš se sves? Můj svět. No páro, mi jsem nechtěl, já pomůžu na noha. Posej, pomůžu. Půjdu se rasí. Vím, kde bydlíš. Kroku. Ne, nevím, zkesám. Úspěšný hajter, děkuju. Hotok, hotok. Čau, Drakles. Ty vole. Tady dělám. Korava. Jsem ukáral z auto. Do prder. Chytír, chytír. Mas baba, mas baba. Já se zedu. Co skvěle, tar. No tak... Sau. Kysalam alejkum, vole. Kurva. Asi se, no. Po sebu. Ty korou. Dobrý dar, sarám alejkum. Po sebu pusí auto. Prosím, nebuď rabut.
Neschová se, kreter, nemá seka. Vyrez? Sisís? Pus auto. Nederej, fore. Seknu, to je mama. Sisís? Stoj se rasy. Vyrez. Nebuď se ras. Vyrez! Vytáhám za usy. Prder. Nemluvím se tebou. Jaká docela frajer, že neposlal nic, ty vole. Bylo za texturu. Ty vole. Počkej, už vím, kde jsem. Tady někde je parkoviště, že jo? Ne, já nechci dělat tak tady, to mě přijde už pak jako... To jde, že jo? Sáu, kurku, já se znám, posím. Já te znám. Máš jiný hraz, tak sáu. To je pravda, no, Filarusy, to říkají všichni, jo. To říká i abydlovně. Ty vole, nikde není zaparkovaný auto. Prázdný parkoviště všude. Je smůla, vždycky v noci. Ty vole, pojď na kaši. Stormy nechtěl. Může, tam by je Rose. Se ptar a chtěl kosi siguras. Nedara. Nedara ani zadara. Teď tak mizí, ale... Sakara borej nohe. Orava. Brbej, víte, já se zrovna přecházel. To bylo dobar. Kudy já tam půjdu, ty vole? Asi tudy. Vidí, jak pan zajo? No, trošku, no. Hop. Dobar. Koupím se pise. Nebo nekoupím se pise. Hop. Hop. Kradotný stůj si kás. Skej. Nemám Versaik. O, nemám, korva. Musím to schovat. To už nefunguje to, dára. Cože? To vypadá draze, zda to není levnou na bižuterinu, doufám, že ne, ty vole. Ty vole, bych potřeboval aut, ty vole. V tomhle městě ty vole lidi normálně neparkují auta na parkovištích, nebo co? To je za border. Korava. Já půjdu k policie dneska. Dneska je totiž akademie, ale já nevím od kolika hodin. A já nevím, jestli na ní půjdu. Ale původně jsem chtěl udělat to, že bych vzal kore na kasi a chsr porise. Pardon. Fustý, ve vole. Děkuju. Sau, paramin. Zase ty máš out. Korava, ty máš aut, dej sem pusit, no. Nebuď kratár. A vy jste. Jak říkáš, tak vysil tu. Děraj. Nebuď kratár. U sebu se... Ty do prder. Musím zavolat taxík, vole. Vše zní, no. To já nevím. To dám. Mám WhatsApp? Hans Wagner. Výborně. Děkuji za follow. Hello. Sau. It's me. Sau. Ahoj. Sau. Tam. Fuck. Tam mluví nakej, nakej, ismi něco, nakej surak. No, Gresi, já jsem někde ve město, víš?
Jsem probudil u nějaká světětka a nevím, kde jsem. Víš, jestli neseš pára, pára se? Však jestli nechci, tuk, tuk, tuk. Ne, nechceš, jestli seš pára se. Jo, já jsem v práci, ale nikdo tu není Hanoj, takže se nic neděje vůbec. Dobar, já se mám dělat, kurava. Nic, jako všichni. Co mám... Mám se... Když jsem šel na půdu pro hrábě. Co mám dělat? Tam, dědeček na bábě. Já nevím, možná jsem prostě... střel do hlavy, bude to lepší. Stejme, děkuju za to, jo, pro Benčíka, děkuju. Děje, no, já taky tady nic nedělám. Dobrý, tady... tak přijet, musím na pivo, nebo kafe, nesou. Ses? Kde jsem, jsi? No, u nemocnice. Mount Zonach Medical Center. Víš? To já tady asi nemám auto, abych přijel. Vydrž, počkej, karámo, já nemám vůbec auto. Víš? Mám tady auto, no. Tak já tam dobrý. Přijedu pro tebe. Jo, tak zatím. Dobrý, sau. Ahoj. Sau. Děkuju. Čau, ty karáva, ty máš nohy až na sebe. Já bych se asi neposeral, tak ukaz udara, nebo to ukaz smasknu. To jsou páravý. Kam běžíš, posky karáva? Mně si jede kamarád, musí se náma navírat, neseš? Neumím barit senská, kurava. To mě posar horý záro. Dal bych zonta. Mám zonta? Vole, Týmko, Týko, já bych ti to tak strašně rád znova vysvětloval. Já už to tady vysvětloval, vole, včera, dneska. Protože, když od někoho dostaneš 20 subů v pondělí, v lednu, dostaneš dalších 40 subů ve středu a dostaneš 50 subů v pátek, tak v únoru děkuju tak v únoru, v pondělí budeš mít od těch 20 zase míň, ve středu od těch 40 a v pátek už budeš mít od 100 subů míň, jo, vždycky po tom měsíci, pokud si to nikdo neobnoví, jo, ty darovaný suby, protože to, že vám někdo dá suba, to znamená, že vám ho daroval a na vás je, zda budete pokračovat nebo ne. Jo. Ono je to i takový to pošťouknutí těch ostatních, no, zda pokračovat nebo ne. Děkuji si. No, please, no, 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 no. No, partner. Snad nevyhodí, že tu se to jim. Dobrý. Myslím, že všude bude za nedlouho volte dělu 357. Všude slitý. Sau, kosisko! Sau, nechceš s náma navírat? Nechceš s náma se... Poskej, mám... No, je v prdery, kurává, jsem chtěl poslat to na cigáro. Tak sau, dobrý, jak si jes, ty karávo, ty máš kára, já bych se zasal, kurva. Tata moje. Hele, jo je, teď psali na Twitter nějaký sraz offroadu, nechcem se tam jít podívat. Dobrý, musíš. Jo. Já se ještě zkusím po cestě zastavit v dílně, jestli tam nikdo nebude, protože potřebuji opravit auto. Dobrý. Co chceš páravit? Já umím utáhnout. Já vím, já to radši, hele, já to radši nechám opravit tam, já vím, ano, že ty umíš všechno. No dobrý, říkáš. Já umím párstem utáhnout křížovej šorobek. Jasně, rozumím. No, dobrý, jsi komplejc. A,
Pak bych potřeboval nějakou mezera na žebřík, to taky umíš, jo, to prodáváš. No to baracha má satan, jako prodává ses, no. Mezera, má kilometry mezera, to jsem si... Zkusíme se nás zastavit a pak se dojedeme podívat na tu 1090, na ten off-road meeting. Dobrý, ses, mas, čutá? Nemám. Škoda. Včera byl divoký večer, včera jsem všechno vyhulil. Dobrý. No a kde kupuješ? Já kupím. Já nekupuju. Dobrý. Ty pěstuješ? Ne, já dostávám zadarmo. Dobrý. No a schováš pro já? Jo, až mi někdo přinese, tak určitě schovám. Mám rádo svíš, že je tak hodnej, co tady dá. Jo, já se rád podělím o všechno. No a mašina? Mašina? Ne, žena, jestli máš. Jo, žena, nemám žena. No říkáš, že podělíš o všechno. Jo, takhle, no, kdybych měl, tak se klidně podělím. Nebo sestra, nebo... Nemám, bohužel, tady nikoho. Tak kamarád aspoň. Kamarád bych měl. No, nebo pes. Jak to potřeba opravit? Jasně, jdem na to. S tím tady asi 14 dní nebyl a ono už je to nějaký. Všichni to polaďte. Posáraný. No, posáraný to. Pár děra tak ta lesná, taková smutná. Ona není smutná. Emičku myslíte? Nevím, jak maruje. Říkala, že... Nesou. Nevím už. Jo, no, ona vždycky sjet s autou tam dolů do výtah. Dolů do díry, no. No, tam vždycky a pak vyjezd. To mě, mě. Ty karávo, to je Porsche. Sejo. To ani nevím, co to je za auto. Ten sáda není? Já si paní. Ty karávo, ta kára si to můžu pusit. Myslíš, že můžu pusit? To je menší. Ne tohle. Jo, tohle. Myslíš, že můžu pustit? Nevím, zkus to, třeba ti nikdo neusekne hlavu. Je, tady je smouha na kriká. A no jo. Tam byla... Já si vám zlomím ruky. Ne, já jsem byl sama u ser, tady je smouha. Jasně. No a já jsem vehemetně utýrán a jsem zatáhl za kriká a posadil rovně to dovnitř. No, to se stává. Dobrý. Máš to moje. Prsa ta hlava, dobrý, pěkný, jako sakný. Uh-huh. Kolik se to jí? No, vela. Porodáš? Keď máš 200 tisíc, tak ano. Co si máš? 200 tisíc. Co jsi posáral? No, v kyně. No, to se ti tak, musíš na záchod, dnes budeš na fňu. Já vím, nestihol jsem. No, dám ty... Poskej, nemáš sotovku? Ale jako mám stovku. To asi stačí, ne? Dobrý, tak dám se to 100 tisíc. Tady od kolega pusí. Dobrý, tak keď kolega půjčí 100 tisíc, tak... Nevím. Dobrý, tak... Ty jsi říkal stovku, ne? 100 tisíc. Tak se baví o 100 tisících. O 200 tisících. Tak musíš semrovat, ne, krávo? Smrouvám, co to tisíc dáme, viď? Říkáš. Máš no. To pověš za 100 tisíc. Dobrý. 120 stojí originál. Tak to asi nevím. Však já jsem povedal, že to. S full tuningem. No, si? Tak na full tuning, na, víte jak je to s full tuningem, na to vám prostě to vám nikdy nikdo nezaplatí, no tak. S tím naděláš, jak kdybys tam měl sabichy. Na tom. Já už na ty full tuningy tady vůbec jako nevěřím, jo, protože prostě to se zvěděl z toho s motorkou, tak... Kesa, to je všechno vizuár. Nic, jel jsem sem, jel 180 a od vás jsem odjížděl a jede 140, takže... Dobrý. To zase nemůžu za to, co dělají tam nahoře, že? No já vím, jasný, jsme se to tak aj toto auto v pjatok ještě nešlo, ale tak ty... jako jde dne. Ty auta teďka jako i ty motory jsou upravené, i ty převodovky. Sera je sera, není dnes. Nazdál. Kau. Sau. Ale jedem na ten offroad, pojď. Dobrý, usnu. Tak sau, tak nechceš koupit, tak sau. Porodat.
Orava. No. Ještě fakturku jsem vám nedal. No, no, to je v pohodě, ne? Dobrý. No, já nevím. Máš je v pojebe potom. To je za ty díly, ne? To musel. Jsem dával zadarmo. To já... Dobrý, tak mi to hoďte, to je jedno. To já o tom nevím. Jo, poho. Dal díky. Jsem vám tam hlavičku. Díky. Mějte se, hezký den. Sáu! Sáu! Jsem rozběrovo korou. Ježišmarja. A rozběro, tak super. Dobře no, tak jo. Sáu, pany! Kam mám vypadnout? Ne, paní tam koukala, tak jsem ukázal takhle prs, víš, takhle. Já myslím, že říkáš čau, vypadni. Ne, dobar. Pozor, kurva, to bocha, se tady je to rovej. Mám se dělat to, nebo mám vypadat? Kurva, já, počkej. Kurva. Je tady bank, já musím do bankomatu, já nemám hotovost do prdele. Dobar, já poskám. Čo budu kurva. Konhor. Počkej. Konhor. Kurva. Doprder, pozor. Opatr. Staj jsem slab do Konhor. Do Konhor. Dávat pozor. Já jsem uspěnil podárazka od Honvor. No, oni tady všude možná serou ty lidi, to je. Se trasný. Pára se. Tak a jedem. Dobrý. Sejtýs? Jo. Smrdí Honvor. No, ale to si šlapnul ty vole do lidskýho hovna. Možný. No, to není možný, to je no, jistý podle toho smradu. Dosela, Běra dosela susná hromádka. No, no. A nevypadlo to náhodou z tvý nohavice Hanoi? Tak to netusím. To možný. Možný. Kam jerem až? Jedem na ty offroady, tam nějaký stráz psali na Twitteru. No a co bude se dít? Já bojím. Neboj se, to budeme jenom lítat po horách a skákat 3 km do vzduchu. No prděr. Já si dal kakaro. To budeš mít kakaro, až pojedem, to uvidíš. Dobrý. To kakaro. Ty, nech si ty do toho kesat nějak. Jíš? No. Ale víš, že tady máš v auto asi tak 100 litrů benzín. Mám tam kanistru hodně, vím no, o tom. Dobrý, no, jestli víš, dobrý. Jo, vím já o tom. Já se kousím, víš? Jo, to nevadí. To dobrý. To je speciální benzín, který když kouříš, tak to nevadí. Dobrý. Bacha, kráva. Kora! Ježišmarja, Milka, ty vole. Sipsejer, hamburger. No. Teď už máš to kakaro, ty milky, co ty karavo. Ty jsi psér karava. To jsi chtěl kakaro. No dobrý, ale ne abych já poseral, ale víš jako... Co jsi zvěstích nachytat mlíko nějaký? No, tak v té rychlosti jsem tak zapomněl. Karava. To je frajer, vole, tam sedí, vole, s tím cigárem, vole. To jsem si nevěc. Čau, Žárovko. Jede to dobře to auto, co? 81. To nám to dobře upravili, kluci. Dobrý, tak stasí. Pozor, tak tobě se stačí 80. Stačí, no, já stejně, já jsem slepej a bohrám do všeho. No, ty karava si taky nestěžovala. Taky si karaže dobrý, 80 stasí. Pozor, no, auto tam vidím. Sednost do bary z parava. Ty si pozor! Traktor. Ty karavo, ty asi zjistí ta traktor na ofaru do bary, more. Neses pusy. A korava! Tak, to jsem part. Ty také jsi párat.
Já jsem si taky prd a pejčura se tady nikdo není. Dobrý, tak poskej, ukrydni se, to co prosím tě zavez do les, do lesa, do lesa. Dej seš uchyr nějakej. Ne, jdu jim napsat, kde jsou. Dobrý, já si se topnu ten traktor. Pusím. Dobře. Korava. Uspříš. Čau. Nesum. On zmizer, korava. Tě opěknu. On zmizer. Zmizel Tarak, no ty jara si korem, víc? No vím, ale že není možný, aby zmizel. No se prýs, poráva. Možná jestli nebyl ožralý a nesil dolů do týho. Dobrý, tak najde si jiný Taraktor, this off a road. Já taky se vody, já vyháraju se Taraktor. Dobře, ty taky jít. Máme si taky Taraktor. Ale jsou 30-32. Dobrý. Ty jsi zabroudír? To si to hodně mirul, víc? Tady jsou. Ne. Oni měli být tady, ale nevím kam jeli. Dobrý. Pozor, vůz. Ty popel se tku karavo, jaký si zjídíš. Kara. Dobrý. Co tě? Co máš velkýho kara? Dobrý. Kara, no. Máš kara, ukaz. Se jmenuje to auto, Vapit. Jo, tak dobrý. To brzy. ST, kam subíš? Myslím, že to je tady, ono to je až dál. Ty jsi charastar? No, včera. Já si kam nějaký divnej takovej, víš? No. Pozor, tam laviska. Jím. Já respu se stěl. Tady taky nikdo není. No korava. Dobrý hydrant tamhle. Jo, umějeme to jo. To je dobrý znamený. No dobrý, tak poskej. Ne do housta, satanou. Mojí satanou. Poskej. Kas. Dobrý, poskej, já nosík. Dobrý. Dobrý. Já. Akorát, že jsi mi utrh dveře. Korava pára mi. No zdravím, můžeme osednout teda? Dobre. Co? Akože... So? Gepar ma skoro zrešenal, počúvej. Počúra? Neposúram. No co tady, co to jako má znamená? Ses? Co ses? No. Kde jste se tady vzal v té poušti? Víš, já jsem se musel dobehnout, no, lebo jakože duch mi ukradl auto, tak jsem se musel dobehnout. Jak duch? Duch, já nevím, nevím. Čiže, abyste mohli, tak můžete na odtahovku toto, čo je jíst. Doufám, že tam bude mít auto. Nechcete to zavolat sanitku, když tady mluvíte o tom, že vám duch ukradl auto? A ne, to pojď. Hanoj, co na to říkáš, to je divný, ne? Co, neposlouchám, já hurím. Že mu duch ukrad auto, to je nějaký divný, ne? To se stává, když lidi kradou dneska sechno. No, to je divný, já tomu nerozumím. No to prostě kesa je to zloděj. Je to zloděj? Dobrý. Tak to bychom ho měli někam asi odvést a dát mu... Dáme mu do drska. Poskej! Ale, poskej! Co to je? Počkej, poskej! Já zastavím. Dobrý. Někam jsi. No, Barry, kurva, rásek, soutuj, kurva, já nedohodit. Kurva. Jste běžím a hurím. Já urazím. Sáu, pusíš traktor? No musíš pusit, poskej. Pus po sebou. Nebuď to kratár. Pus! Dobrý, Hano, já nekoukám.
Děraj, nebo zeraj. Neraj, kurava. Vyrez, nebo seraj. Sisís, vyrez. Vyrez, neser. Kurava, vyrez. No ne, ne... On nepadá, kurava. Děraj, sisís, posebnu. Nesá pod tarak... Taraktor, děraj. Odesí. Vote si, nebo sraz. No vidíš, co děláš? Vyrez, hajser. Celý si zvěrez. Dobrý, sikovnej. Sikovnej. No dobrý. Co dělá, kurva? To je zase rád. To je se, bol... Co jste, kurva? Co to je? Dobrý den! Ne, prostě ne. Poskej, ve mě sebou, chrape! Pojď, asi naskočím. Kurva! Taky ne. Čau, Sisi! Koukaj se myslet! Co si tady vytvoříš, to tady budeš mít? Do prder, neposerouchá! Co to je za srásy? Ty vole, nabují! Ty prdeli! Korává, lise to raktor! Korává! Nadby a hornu! No takhle vůbec! Kurava. Dobrý, on otosil. Vyraz z krsku. Ty on nefunguje vůbec. Tak, derej, otosil. Až otosil si, já tady šlu. Neotosil jsi, tak zkus. Save me! Já jsem barno! Pardon, ty se nás pozoru! Nooo! Do prdele! Dobrý, poskytí na traktoru odveze! Vyrez, kurva! Dobrý, teď! Zobereme vás! No, musíš! To je prdery! Kurva! Vyrez se, karater! Sefe, dobrý! Ne, vůbec! Spatný! Čurek mě přijel. On unosí! Unos! Do prdele! Srasi! Jsi měl za sery. Korál. Dneska tak, traktor nebude, no. Tak závory nebudou. Korava to mě sara. Pardon. No. No dobrý, ty za to nemůžeš, vody čurák. Nechej, hned se stám. Nebo já si jdu dobrý. Dobrý, ty dobrý auto, sakaurava. Nechej, to bude dobrý, jenom se jenom tarak, tarak, kurva, tarak, tor. Hned se u doktora neboj. On dá do posádku, já vím, on umí si, ty vole, kurva, kojot, utek do prder. A dar si, traktor! Ne, nech trál, nech ho, tak, vole, jenom pojď, to nemocnice. Tak sám potom. Kam jedeš? No do spitál. Nebo... to je špitál. Ty jedeš úplně do prdele, hadoj. Ty jsi měl tady na Seltavě, aha, dobrý, tak do mě... To je otávka. Dobrý, tak do mě se to. Ty jsi chtěl, tak jir se náma. Akorát co to bylo? Tam někdo ukradl se auto do Romu, autisko. Pozor, neboj, dejchej, dobrý, nebolí neso. To bolí, ale... Nechceš skakat, neso. Ne, to já tak tady posedu kolegovi rameno. Dobrý. Nešek, pohoda, šekl, traktor ho prošel, nič mu není. Dobrý, ty vole, míchaska taky dobrý, vej.
No, Mr. Korona... No, proti směr. Nesme tam, neboj. Věz, já dobrý si ty. Dobře. Dechej. Korava to... Jo, teď se mi dýchá dobře, jsem vystrčený ven z hodinka, tak... Dobrý. Předal jsem ho tak, nech se vetra, chápeš? Dobrý, zaborej do nemocnice, zevezu pán Borest Soborý. Ty vole, žebrady tě přijel traktorem. Uzený žebra, dal bych si, mám hrát. No a tě bude, jsou starý, hrustý, tě ne. Je. A mám taky pocit, že mi volá, čo teče po rameni, já si se musel. Ne, to slintám jenom, jak se to chuť na ty uzený žebra. Te pára se oslizuju. Už budem, neboj, dobrý, dechas, zkontroluj se. Dechám, dobrý. Ty kurku zkontroluj, jestli dobrý, strč prst do zadek. To posináš, když on nadávat tak dobrý jeste. Když mi nikam nestrkej, vole. Daraj, zblukni. Ne, to je dobrý, to je tak, to nepraktizujem. Když mi nikam nestrkej, ty vole, nebo dobrý, tak já. Nebudem. Dobrý. Nechám ti useknu v obě místa, jestli to uděláš. Pozor, kurva, nějaký skrt, tady vy. Dobrý. Doprder zaspa, kurva, poskej. Pomoc! Pozor, tak neobjímu hlavu. Kurva, to přejer. Spitár. Však dobrý jdeš. Nespadný. Kurý, tady chajíš. No. Vůbec se nesná tady město, nějaký sizines. Napiju se krak, nevidíš. Už tam budem, pozor. Hrdej křižovatka, tam nějaký surak bude rychle na servená. Dobrý, jedem. Nebo spíš na servená a budem mrtvý. Korava. Co to bylo? Auto. Dechej, už se budu. Dechám. No, zhruboká to říkají ve firm vždycky, když snesou. Dechej zhruboká a netlaš. Jo, dobře. Vždycky říkají ve firm, no, dobrý. Dobrý. Dobrý, netlaš. Už dobrý. Už tam budem, hurá. Dechej, neteče voda, dobrý. Neteče nám voda, sliny teče. Ani skladiče. Ne, spero, si neteče voda. Jo, takhle. Vždycky kontrolujou ve firmu. Dobrý, to už vytekla. Uniká ravo. Dobrý. Doktor! No, počkej, jdeme zajíst. Dobrý, tady můžeš parkovat, protože tady se neparkují jenom G6-ky. To není G6-ka. Nebo jo, no prder. Koreva zase šláp do Chodhor. Dobrý, když není žádnej karatér, co vyhazuje. Dobrý. Nekousej. Už mám cigáru. Jo, nemá. Do prdele. Dědek má hodně cigáru. Jo, mám krabičku. Co vyhodil? Kolik máme? 20, easy. Tam zahulenou. To jo, no, hlavně má hromadu jointů, asi 20. Rychlý. Tyhle to auto hned reaguje tu. Já jsem zapomněl na streamer mod, koukám.
to je jasný, přijede kretén prostě a začne troubit u nemocnice prostě, jenom aby byl slyšet na streamu, vole. To je typický. No dobrý, tak já jdu do prděle, no tak si to užil. A začne tam prostě, tam bylo psáno. Civilní vozidlo. Pičo. Co děláš? Do píči, no. Pozor! Jak si jak si nandal o ten předek, ty vole. No víš čo, teraz mu tam ono je lechta, mu tam brúško, sa tam ono stará, tak za chvilku hadne vyjde von. Dobar. Teď sjede sem, obe trubi tady, vole. Mám taký pocit, že sa mu to páčilo, pretože ja si možno z toho volá, čo bude. Dobar. Však donútra sa parkuj, ne? Tak čo sa bojíš? Co? Donútra zaparkuj, však čo? Pros. Čo mám tak? Ty čes. Sedlo ty bude na ten nárazný. Kde korama je do prdel? Vždyť ho se je akorát ten traktor. Čekaj, tež nechápem, podle nám už nebolo. To je strašný, když je pro sere safot. A já traktor. Jo. Co děláš? Volá, co děláš? No, vidíš, jak nepříjemný. Co děláš? Co děláš? Co chceš? Poslyš, posem. Nemáš... Poslouchej, nemáš... Nemáš... No? Nemáš co to? Ale zrovna ne. Sakara, nemůžeš se sehnat. Ten se kamarád nebo se nejí po sebe zotal. Na tržnici si kupte. Tam jsou, za korek. Tak to nevím, hele, ale vždycky tam bývá. Do prder, já po sebe dnes jim zhory. Rozumím, já bych taky potřeboval. Tak dobrý, tak jdi, tak zajedu. Jo, jo. Tak co? Poču, já nevím, kde zmizel, on není nikde. Děraz někdo urez? Koráma. Já nevím, zavolaj mu, musím zavolat. Dobrý. Počkej, kde máš dvere? No, někde na náměstí. Já. Svedni kruku. On nesvetal. Možno ho uniesla, čo ja vím. Nesvedal vôbec telefon. Skúsime ste. Kde je ten druhej vôbec? Sau! Áno, dobrý, čau. Dobrý. Ne, som na rentgenu. Koráva, bude svítit. Svítit, ale nemôžu sa sliknúť. Oh. Těch popruhů, takže budu svítit celý. Dobrý, a kdy půjdeš domů? Nevím, nevím, sestřička mě tady chce se mnou tady něco dělat asi, tak. Dobrý, tak až se fikneš, tak mi koupit zatím na trzi se nějaká zoty. Dobře, dobře. Dobrý, já si jedu sem pro ty, a ty jsi tak za trup, teda zavoraj. Dobře, dobře, tak dobrý, jo. Dobrý, tak koupím zoty, sau. No. Sau. Sau. Dobrý. Uči, nezabereš ma na odťahovku, prosím ťa? Ses poseral. Co sem taxi? No. No to trošku vypadá, víc. Však je žlté, ne? Však. Dobrý. Poskej, zapomněl zavřít dvě se. Kurva, já měru. Poslí si, kde to je, já musím na trzí se koupit zonty. Víc. No, však kup. Máš já parachy. Koho? Parachy, penise.
Já nevím, já nevím. Co nevíš, jestli máš penise? Se koukni do karho. Já však povím, nemám, však to je jasné, že nemám, nece. Ty nemáš penise, kurva. Ne, ne, já mám len vajčiska. Karatera, my jsem tady bankovky, tupá hravu. Víš, kopit zonty, pot? Počkej, poznám, kolko mám. Mas, doufám, já taky nevím, poskej. Co to mám v ruce? A, to nechci. Počkej, však, ale mám HD mám dost, počkej. Podle, jak se to maruje? Je aukce? Mročko. Sobrý. Peníze? Já mám prachy, ty vole. Rozumím. Sau. Kde kurava najdu to dobrý? Jak se maruje? Tak cigarety, ne? Dobrý. No revandurový. Už čo, zabere haštarkové vlaky. Kurava, tady USB. $1000 stojí krek. Ty vole, tady je všechno hackovací zařízení, vole. Tablety, vole. Kurava, cigáro, dobrý. Kolik si tisíce za to? Dobrý. $250, 7 cigaret. Doutníčky. Tady nejsou kurava. Ale cigarety jsou. Však jsou Mexik cigáro si, ty víš co, už vidím. Vy chcete jointa nebo co? No máš? Ne, ale můžete si koupit na postalu Ost209. Tam si můžete koupit Andyho venkovku. Tam je jenom. Gagareto, jsi sikar, co myslánku? Počkej. Sikám. 8209. 8209, dobrý. Jo. Jaký? 8209, to. Ještě se sem koupil. 8209, dej do navigace. Počkej, hledám. Korava, auto ze zloutro. Počkej, mám 8205. 9, na konci. Hladám, a počkej, mám. Já, Mirgle. Já jsem prošel skoro většinu těch serů. Dobrý. Myslíš, že tam bude, jak říkáš, venkovanka, naka? Tuším, no. Taková vidlačka. Čau, Sajro, kde jsi byl ty, Luizu? Toto není tvoje auto, ne? Pusený od toho právě pane jsou... Jaj. Upad. Co jsem to chtěl? Škrt! Prd! Dobrý. Dobrý. Kableku. A co ty čo robíš? Povedz mi, jakou robotu? Se hasíš. Bez separáce. Hasič? Jo. Jaj. Rage portály srdcovku. Pojím. A odkud zarábáš? Povedz mi, akože keď nerobíš. Tak různě dělám. Já ty si velký ten špekulant, že? Maruju pokoj seba, nebo utáhnu šroubek. Uni kreter, nesu. Zametáš a tak, ne? No taky, dobrý. Mají otasinu, dobrý. Čau. Uni karavo, čau. Dej venkovanku, porava. Nemají
You're my korava. Majo? Kolik musí koupit? Počkej. Narve. Honzáre. Nese Petersbrouke. Seza. Tako korava. Nese hokavit. Stasi. Dej, sau. Tam tau. Děkuju, Patu. Aha, Benga, čo ti mese? Co tu robá? Nahanaju volakoho, pomej ich sledovat. Kratére, nemůžu do auto! Jak to? Por sedíš. Čak, a čo mám stát? Nes... Ja si môžem ja nahnúť. Aj. Seru sem. Jsem zhorenej do bary. Já si pospím. Nesu. Posar se. Tak teď do spitára pro kolega. A už čo, už se ozval? Mně se nevoral, říkal, že sestřička se rýká nesou. Tak asi suká. Však hovorím, že z toho voláče bude, podle mě tam voláče špekulovali. Dobrý. On za chvilku jde na cínačíka. Ty karatár viděl jsi? Vlaký chudák. Tohle už normálně začínám jezdit i bez mapy, po slepu. Ne, nechci se vychvalovat nějak, ale děkuji za follow, by the way. Ne, nevěd! Dobare. Jo, vím. Kurva, co to je za lagy do prdele? Počkej, jdem ho pohledat, či tam je. Dobrý, poskám. Když si konečně vybouráš, ty vole. Čau, Garmitele. Ty vole, buď rád, že jako jezdí tak, jak jezdí, jako. Ono to přijde, ale nemůže to být furt. Jo, to není Jirek, za prvý, jo. Dej mu pár mil, já to věděl, ty vole, hned. Negativisti. Pesimisti. Teratizéři. Inženýři. Sa tým udělám koresko. Děkuji za flow. Čau, biskupe. Dobrý auto, dobrý. Kurva. Už ne? No víš čo, zjistil jsem, že volá kam utykol. Nekesej, tak zavolej. Čak já nemám jeho číslo. A dobrý. Hej, neskáče to, ne, to není on. Svedni korava. Panové, majitele aut tam je na lavičce. A dobrý. Majitel auta. Jaj, dík. Jo. Se tady. No, to je dost, ty jsi mi volal, viď? No dobrý, pojď. Já jsem byl zamyšlený. Kam se hodí? Já kam chci hodit tvoje auto? No kam chci, to je pravda, a možná dobrý, krásně se sítí. Posedíš? Víš však, pojďme do té onej, do té odťahovky a můžeme jít na ten offroad. Dobrý, tak zavezem pára do odťahovka. A já ti dám potom cigaro. Sisíš? Wagner, kurva. A nesisí. Počkej, Hanoj, já jsem zamyšlený. No to namyšlený, no jak bude se tára? Taky si kara furt se jí neposlouchám, víš? No, furt něco říká, pak ještě něco říká, už jsem neposlouchal. Ach jo, čau, jsi zkou. Ty vole, jaký zhulenej, ty vole. Dobrý.
Žigulíček, jo. Jaký to žigulovo? Tady, vy? Ano, ano. Tak utíkej. Dakujem, dakujem. Čau. Není. Čau. Tak už ses dobarej. Ses dobarej. Jsem dobrej, Hanoj. Tak pojď do předek. A tě mám vedle tebe. Pojď. Dobře. Jsem dopředek. Dobrý, tu máš. Tvoje jméno Hans dopředek. Tu máš. Jo, jointy. Dobrý jointy. To je karatár. Zevá karat. No a kam teď na tu akce? Pojedeme. Já vám kam pojedeme. Sakně, udej do navigasa. Pojedeme, tady jsou hezký hory a proudy. No se nízdí, karatár. Dobrý. Já jsem koukal. Máš pomalý auto. No, no, je to pomalý. Tak ale on má pomalejší. Hmba jo, dobrý. Do. Tak už spokojený. Kurva, zase dal světlo. Vidíš barevné sevě? Ještě, já jsem se to ještě neodpálil. Tak musíš to pak moc do bary. Pak tak budeš, já to odpálím. Budeš povodně sís. OK. No a proč jdem tam na to sataranu teď? Tam závod? Tady je offroad, tady je za horu, Hanoj. Korava. Dobrý, to se fu, dobrý. Tak jsem ho dotyl špakatou prdě, jsem pakasolek. Jenom škol, děkuju za hostíka, co jsem vlastně vybájí, děkuju, vítejte tady. Vítejte tady. Poslej si a tam si byl ty slíbit ten traktor, víš? Jo, ten traktor musíme dojet, ty vole, ale ty vole, to mě zase někdo přejede do prdele. Nemusí, tak musíš opatrně. Kurva. To kurva. Počkej, tak pro traktor, no tak to objedeme tady tudy, no. Tak jeď. Mám vrasej. Kurva. Jo, vítejte tady. Ahoj, já děkuju, Jirušku. Pojedeme pro traktor. Kurva. Dobr, doprder, dobrý. Kurva, to je už se tady, tak co teď? No, jeď furt dál po cestě. Dobrý, Jaru. No, to auto moc dobrý do terán, veď? Ne, dobrý do terán. A já bych zahuril. Nechceš o to párit, John? Já jsem ho vyhulil. Tak proto ty šumíš jak brána. Já jsem teď vypálil jak zárovka. Dobrý, tak posky tak já taky. Já myslím, že jo. Dobrý, už se bude barevný. Děkuji za follow. No, tekára si korava, hle se rýpěre. No, teko, no, i auto si taky jsou, no, koukám. No, auto jede nějaký. Taky se nějak rozjetro. No. Nevím, ještě nevím, nevím, ještě uvidím co večer, já chci taky zúžit rodinu ještě a dámka hlavně. A ty tady jdem do školy, do práce a mísí se to pak ve mně ty pocity, když jako člověk... Tady dolů. Dobrý! Dolů, pozor, jedeš proti směru. Jsem se vykraj. A tady kora! Zpátky, zpátky doleva. Ne, doprava, bole, jsi říkal doleva, korava. Tady, dobrý. Dobrý, sís. To je model, viď? Dobrý. To je dobrý model. Se tím jako hadr od nárobí.
takový hodně barevný model. Původně jsem chtěl kule na kaši vzít na akademii. Hezký, hezký. Sáu! Půjdu jsem Sierra ruka ze Smorond. Na kýma se to dají, kurava. To jo, jsou barevy. Já jsem tady bydule žral Burger Shop, tak možná, že je to volen trošku. Tak to je voro. Tomu by odpovídá na ta okurka na brzdovým paráru. To, no, no. Dobrý. To, no, jestli si dávej si pozor. Nešel páku, kde tam by dvořádila kolegie z hasičárny. Já si krse sítil jako akvárko, víš, jako ryba. Jo. A už je to nějaký pátek, víš? Pátek do minulý pátek. No, to se ti tu hodně moc. Počkej, já ti dám na mapu, kam pojedem pro to. Dobrý, se předjet. Poru. Kurava ta dárka. A co doba sozina, co jde na doba, rej? Žeda s dětma, ty jsou fevrátky. Nevím, říkám, já nevím, jak uvidíme, jak odpoledne, protože říkám, mám se vrátit a dáme jich od babičky. Jo, Jankře, pomoct, no, tak jedem a ještě mu přidáme. Dobrý, doleva. Chci ještě si Adámek přijde připravit do školy a... Ježiš, to svítí. Uvidím, co bude chtít dělat on, pokud si bude chtít hrát nebo něco dělat, tak asi jo, ale... Jinak bych se mu chtěl ještě chvilku věnovat, víš. Pak se to ve mně strašně mísí ty pocity s tím streamovat nebo se mu věnovat a... Co tady? Je furt rovně, no tady byl ten traktor, ne? Někde. No kurava, myslíš, že seká na tebe s CRS? No, na mě ne, vole, na tebe by měl čekat. No na mě jo, na tebe už se tě neseká. Ty karavo, to jsou báravé, jak si na planeta, víš? Dobrý. Nesu. Kurava, mě parave srní se. Dobrý. Pojď traktor. Je traktor nějaký do prder. Tady nikdo nefaramasí, nebo co? Ty karavo, naser. Co děláš, kruku? Tak nebrzdi, tak ne? No tak kurava, tak ne... Zdára na sluši. Hledáme traktor. Dára se nějakou. Kurava. Tak jeď tady postřelené PD. Co říkáš? Postřelené PD. To bych tam měl ještě... Slyšíš, jakoby houkar vlak? Ano, vlak počuješ, já nepočuji. Vyjď, jakoby houkar vlak, kurava. Já je počkám. No tak ne, dobrý. Co kasleš, máš kaslísek? To? Chceš haslerku? Ne. Hele, traktor volá, bore, traktor. Dobrý, pozor, kruku. Stoj se na si. Jed herko. Tak hlavně už jsi zkusenej, tak už víš jak je na to. Dobrý, páre, neboj se, nebude boret. Zaser ho rovnou. Vyrez se na si. Vyrez. Ty vole, já si nejsem jistý. Dobrý. Máš to, musíte. Dík sál. Pěkný korává se zapokoj. Zapokoj, rej. Dobrý. Jerem. Dobrý, pojď si zvedat dnes, pojď, koukej, jsou mi věru, všechno věru. Dobrý, věres, koukej. Tak jinde. Pardon. Nevěr. Poskej, já pomusu, dobrý, si korvnej kruk.
Pomoz! Dobrý, ST, kousek, dobrý! Dobrý! Korela! Dobrý! Děkuji za followeru. Jarej, co musíš sám? On to fakt... Jo, rozjet! Do prdár, korela! Dobrý, jsem poběr. Kaprter. To, pozor. Takže by ten sub tady sral. To on vidí, on věr. No sub, sub, sub doktora. Kora posadím. Tak neposadím. Už se má rozjet. Dobrý, teď ty poskej kore na kasy, ty ukáže, jak se dělá. Koreva! Se vysí rozjezd. No kurva, jste kousek, no stouchej, stouchej, dobrý, jsem tady. Dobrý, jsem tady. Neste, neste trkej. Kurva. Dobrý. Kurva. Já nevím, kde má zbytek té planety, ale... Korava! Fajně nevěru. Dobrý! Stouchni! Stouchni! Dobrý! Korava! Poskej, to stoucháš moc! Dobrý. Hej, Werner. Ten už tam uvíc, ne? Co děláš, Nyeré? Nejede to, poskej. Dobrý, tak jenem na pivo, pojď. Poskej. Pojď jenem na pivo, už dobrý, už se Ještě nebaví traktor. Už je moc farmaři. Mos. Dobrý. Ale fuxí, vy? Dobrý. Jo. Kam jedem na pivo? Někam vyber pisaria, nebo nějaký krok. Na 1090. Co si říkáš? Na tu 1090 nepojdeme, tam se dá dobré jíst z vodu. Nech sem, jdem na pivo, už mám dost. Od... Jaj. Čokvíku. Hanoj už toho má dost, tak no, jdeme na pivo. No jdem na paráka, víš? Já je okej. Pojď, tak jerem. Dobrý, ale já ti počtu, počkej, já ti na sebe dám kontakt. Dobrý. A... Mám si jít? Počkej, já tu ganu schovám. No si dám zonta. Dám ti na sebe kontakt, tady bys někdy chtěl to pojet. Šperháčky máme. Počkej, tohle je taky chlas, okay. Jo. Já bych to mohl všechno... Bore! Co je?
Já jsem ti dal asi klíče. Ty čo dal? Jo. Ale já nevím, jak je to s prachama. Je banka. 20 tisíc, kolik tam stál ten chyburek, pamatujete si to někdo? No, došel mi kontakt. Dobrý. Tak si vložím. Pošle mi taky, jak to mám. Počkej. No, má by si na to. Byl tam do 20? Jo. Určitě. Dobrý, tak jo. Dobrý. Ještě máš kryp, okay, teprve. Čus. Pozdravuj. Ty mi tisíc toho, vole. Jo, no. Dobar, tak já chtěl si koupit auto na tržnice. Vysel Sigur. Dej si koupit Žigula na tržnici. No, dobře. Dobar, doufám, že stojí do 20. Nemám víc. Jo, Žigul stojí novej asi 17 nebo 19, tak ne. Stojí novej, do prder? Jo. No počkej, a menšího tam nemáš? Cože, nic menšího? Menšího auto. Mně stačí nějaká krabiška. No, je tam... Já nevím, co tam je menšího. Ty smarty tam jsou, ne? Dobrý, kolik se to jí? To bych koupil. Počkej, já se zazvám kamarádovi. Dobrý. Ať to objedná rovnou. Dobrý. Oni mají na skladě většinou všechno, ale dobrý. Já nevím, jestli tady ještě bude. Ale můžem se tam zajet k ním podívat a... Dobrý. Tak, okej. Okay. Ty vole, siť, asi. Vole, protože se hrabou druhou rukou v telefonu. Vole. Tak ukaž, já budu sítit, nebo odpušť telefon. Ukaž, já najdu. A on tady není stejně. No a to se nedá koupit bez nej? Dá, oni by to měli mít tam všechny auto skladem, takže... Dobrý. Jo, ale tak když už tak nový, vej. Jo. Tý tržnici, jo. Jenomže tam nejsou obrázky, víš co? To je kupovat zejce v pytli. Tak se stavíme na tržnice, nebo koukáš rovnou, tam revnější na tržnice. To? Tam uvidíme, za kolik bude na tržnici, tam, ale by měl by být levnější. Dobar, koupím a když tak necháš vytunit, víš, kamarád. No. Zaplatíš. Ne, dobar, zkusím otávat. Co mám s tebou dělat? Ty jsi hornej. Dobar, tak se chvárně, vy. Když se podívat, jsem no. Jsem svěravej. Tak, schválně. Chvilka pravdy. Zavím. Čau. Nevíš, co je Surge? To je takový to hnusný elektroauto. To je Surge od Korava. Ten čeburek je dobrý. Dobrý, a takový ten auto malinkatý, bárský, takový se jmenuje. To je ten... To by tady byly obrázky, vole. Ale já mám pocit, že ten čeburek je vytuněný. Myslíš? V Touringu. Jo. Dobrý. Kare karatár. Touringu. Dobrý. Tady Touraba. Tak to je pust. Dobrý, a kde najdu, kurava? Musíš kouknout do mobilu a tam máš... Dobrý. Kokoru, Vositro, Chebura, Motor Parking. Doprder. Trkni. A musím v auto. Dobrý, čau. Čau, Matejs. Tak jsem koupil Sigur. Touring. Slyšíš? Tady. Porava. Tady.
Korala, nevíš, kde motor parking? Chceš si jíst? Haro? Korava? No tak se sís? Posebu na motel parking. Už jsem tady, haro. Dobrý. Něco jsem dělal na mobilu, víš tak. Dobrý, posebuju dát ta rak a nejde, korava. Už jsi to koupil? Motel parking, posebuju. Jo, to bude na odtahovce. Motel parking, dobrý. No, tak. No, motel parking sice jo, to je tady. Dobrý. To je myslím tenhle ten zrovna. Tak ukaž seba, tam jsou to jívy. Myslím si, že tenhle zrovna to je. Dobrý kokoru. Buď to je tenhle, anebo to je ten, co je tady v kousek vejš. Dobrý. Kokoru. Prděr. Ruská vězda politika. Dobrý! Co si káš? Něco ti řeknu, Hanoj. Víš, že tenhle ten cheburek je od týpka, který tady dělal hodně moc zločinů ve městě. Dobrý, to lepší. Tak bude funkční. No a máš cheburka, vidíš to. Dokonce dobrý, nechám přesíkat. Přesíkat víc barvou. Dobře, tak to se jdem u mechaniku, jo? Kde to je? U mechaniku, tam jak jsme byli opravovat moje auto. A dobrý, tak schválně kdo první. No to já určitě ne. Nechám naskok. Dobře. Naserat. Naserat z naskok. Porava, kam jereš? Spatně. Dobrder, kory on jere. Máš špatnou dílnu nebo co? Neslyšit. To motor co sedí tu. Mě toho cheburka tam toho nevytunili, vole, co si kupoval děda, to je zajímavý ty vole. Motor nešel, turbo nešlo. A tady ten vole lítá ty vole jak smyslu zbavenej. Opla. Pardor! Pardor! Korava! Jste normální. Korava, to se nemá b... To se znat nemá b... Rozdy nebo co, korava. To se rzde koupen. To si hadlo. Dobrý. Je to žádlo, dobré. Posebuju se sikat, kurku. Jaké? Je na jakou barvu? S jakou máš? Všechny. Dobrý, tak sikej. Tak, no, tak všechny. Máš polep nebo nesou? No, tak polep už tam máte, že jo, tu hvězdu, ale jakoby tak, jsou tam ještě další. Můžeme no ukáž podívat, kokoru. Pojď koukat se na trajno. Kolik to stálo, Hanoj? 17. To je skoro jak no za nový, no. No a tohle je vytunený, to vidíš. Jo. Tak jedu, no to je defaultní teda, pojď. Tady je nějaký kruh, který bude lépe vidět, když ale přebalíme auto. Možná to nejdřív opravte, nebo to strčte to do garáže Hanoj a přijít znovu, protože to nejdřív. Já to třeba vidím úplně v pohodě, jako takhle. Dobrý je to. Já to vidím špinavý. Špinavý to nevadí, dobrý. Špinu neopravím. Tak pojď, ukaz. No. Tak ukaz, dobrý. Tam je tam ta hvězda, že jo? Co dál? Tam něco je, já nevidím co. Hard pass. Dobrý. Pekl, dobrý. Spatný. Přisarný. Nesnám. Korva resavý, viď? Dobrý. Resavý, dobrý. To by možná chtěl dát pryč tu karbonovou kapotu. Karbonovou kapotu. To je skoda, akorát. Můžu vám dostat fakturu? Dobrý. Tady pan Hanoj to platí, on to rozbil. Co kesáš? Já si dělám srandu, Hanoj, neboj. Ty skrsku, neposlouchej taky dřecka nebo prasu posadek. Vy se u mě tady nebo dostane fakturu, vy. No, čokej, agáresevný.
To je sekna, ale teporem. To je nějaká nová, jo, vlastně jo, to ještě všechno. Neviděl. Končíte tím. Který je často, Hanzi? Dobrý, tak dáme Baravou. Jo. Ty to asi tak často, jak já nechodíš. No, já jsem tady teďka hrozně dlouho nebyl, no. Nech, nebo jako byl, ale... To máme... Já jsem tady už dlouho. Na tak máte nový vlasy. Jo, já to mám, no. No, tak to bude ono. Dej se to... Dobrý, díky. Strašně tmavě modorou. Úplně strašně, jo. Úplně strašně tmavou modorou. Strašně úplně s tvorou. Ne, tak tu hry. Ne, tu se tu. A dej perleť svítivou modorou pod barva. Dobrý. Svítivou, jo. Úplně musí svítit jak zárofaka. Zárofaka? Žárofaka. No, Žárofaka. Este modorou, este jednou, este modorou. Tak já to hledám, že jo, to je dobrý. Úplně nejsvětlejší, nejsvítivá ne, modra, která tam ne, je. Ne, prostě dávej modorou, dávej bar, pojď, já seknu. Taková... To je serý. Kyrkysová. Tohle je dobrý. Tady modrá, to je dobrý. Poskej. Jo, tak toto? Poskej, musím se ho kontrolovat. To je dobrý, to je hezká. Dobrý. No asi říkáš, a dej porep prýs. Úplně jo. No do prder. No dobrý, dej, ta kapota taky musí prýs, ne? Dát normální. Normální, no. Tohle je hnusný. To poskrví, takhle kratar žarar. No, teď je to hezký auto. Kes, kokoru. Tam, dobrý, no nismos, no, tak nemá se z těch dám modera svítivá. Perle, perleť, jo? No, dobrý, pojď, ukaž. Sekám na signál. Dobrý, ST, krikej, no, poskej, dnes, ST, dobrý, ukaž. To vypadá špatně. Dobrý. Dobrý, teď jste koro. Davičko. To stačí? Davičko. Koro jste barovou. No, to žlutý, teď je to opravený, teď mi to kolegyně opravila. Jakou chcete barvu? Zkus hárat. Úplně tmavě modrá a svítivěj. Svítivé. Vidíš, on chytaraj. Já vím, ale já jsem vám nerozuměl předtím, na co chcete, jako místo kol, jako na kola, tu barvu? No, na barva, no, na místo korou. Kol, plechovky od barvy. Na koro barvu. Nech ty, co jsou, a dej barva. S modera. Dobrý, přesně. Kurva, to je kára. Kurva má kára? Ne, to je kára, jako auto, víš. Dobrý. Má vší ty nádisky. Ne, nechat se větrý. Ne, to je s tou perletí, no. A to světlo dole taky modrá. A ten spoiler si tam budeš nechávat? No určitě to je přítlačné křídlo. Jo tak. To se mi tam třeba vůbec nelíbí. Víš, aby nelítala páparda. Dej jiný křídlo, vlastně máš malinký nějaký na prderku. Dej takový nějaký tady s vykazkou. Ahoj. Jsou tam menší, no. Ahoj. Sau. Čau, no, mě je posaví. Pohrává. Prder. No dobrý, tohle je Messi. Tohle, to je dobrý, to malý. To Messi. To úplně malé, jo? No tak, jste. Počkej, ne dobrý. Ne, tak toto rudí. Pohrává. No jste, to dobrý. Dobrý to, nech to slepší. Dobrý. No už to jenom vysistý, vylezty. Zastavku vyleští. No, za 200 vykousíš. A nechceš dobrý. Tam nějaký klakson? Tam něco je už. Jo? Pěknej takovej. Zeus, kruku, zkus. Jsou různý. No on už má, víš, ten Sigur. Vidíš? Aha. Dobrý. To sedla jsem... tam nechceš do modra? No už má, nemáš. Tak dej světlo, dej se píská. Dobrý, modrá se píská. Ne, no, blinkry, světla. Ale blinkry svítí prostě. No, stýrat se stýraj, zkus stýrat. Nejde, kurva. Ostřikovači, ty jinak ano, i ty stěrače a ty ostřikovači hlásit nemusíš, to přece vidí. A, dobrý. Jo, modrý. Dobrý, pust stěra se. Nejde,
to je prdér, tak oparav. Dobře. A já vám to stejně opravím aj motor, jo? Protože no, to máte rozbité. Ještě no, máš smouky, máš červené. Smouky jsou červené, neže no, něco rozbíješ. Chceš tam modrý ty smouky, nechceš tam radši? Dobrý, tak dej růzový. Na to letíš hezký, rozsměj, vore. To se tady smál já. No říkám, Tamare, maskáš. Já nejsem maskáč. Jo a jo. Ses. Dobrý. Teď koukej, teď dáš joint a uvidíš ty barvisky. Ses? Mám to teda opravit a umít ještě? No tak to je snad jasený, ne? Se nedá zase rary. Dej si a uvidíš ty barvisky, to bys subět. Koráva. Fortnite hadar. Co, jaký Fortnite nebo co? Ta hára, neznáš? Jo, chceš, znám. Chceš taky joint, abys tak viděl ty barvičky? Koráva. Můžeš. Jsou barávy, viď? Subíš. Co se chodí a karte? Podívejte ty barvičky. Ty karas, jsi taky rozumá karas. Já jsou stingu, koráva. Sau, no ta si ten Top Gear znám, to je Sting. Sau. Jo, Sting. Sting, no. Ne Sting. Sting. Jako ten zpěvák Sting. Ne, to on no, ta si Top Gear tam dělá za dobrý den. Hledám takový drátek. Jo, někdo tady je, ale jo, tady už běží. Jaký drátek, Sau? Čau, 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 čau. Ty kara, to je pěkný, viď? Subíš. No. Co privez na to auto, ty srazí? Koráva. To bylo leštící pastu tam na náš. No to šumím. Teď jsou ty skok, pěkný, krásný. Moc krásnější bude, fakt máte vkus, že tam nedáváte ty kartony, tam dává každý, už se mi tam zhnusuje. No, no, vít, no to je ve stylu. Nebylo drahý. Krásným chromem, no, lapej, musíte drahý být závodník. Nejsem závodník. Andy, ty bys to měl taky umít. Já neumím závodit. Já měl umít, já bych... Napíšu vám fakturu, jo? No tamhle se trajdovi. Já to platím, prej. On já Hanoi... jsem se ptal a ty nic. Ne, já to platím, on Hanoi je chudej, tak já mu toto. Já, mu to já jsem přijel nedávno s Hanoi. Ve městě, já posílám dolary pro mama do Hanoi, víš, má no, moc sourozenec. Moc soused. Doufám, že to je tak aspoň za 20, jo. Tak krásný, a jste to se své skurku, no, pod kokný. Já vím, kosmetika. No pojď skokný. Máte to ve flu? Jsi kus? Já to hned zaplatím. Ježišmarja, ano. Tady. Mám tady nějaký to resty. Ježiš, koráva, tak kár. Jo, vytáhnu kamion a jedu si pro to. Kvěru. Samozřejmě. Ty krásný. Všem naproti, jo? Ne, pojedem dovnitř, ale naproti, to uděláme. Tak pojď se tím tady dosadný, ses. Přehozdí za chvilku díly, jo, kvůli drátku. Dobrý. Jo, a mám pro tebe tak nějak. Tak já vytáhnu kamion, hodíš mi to do toho. Když se budete zúčastnit racing scény, tak tam na zdi bude vždycky vystavený info. Včera se jdou celé dlouhý závody, ale... Krá. Tam na zdi. Vždycky vylepený info. Tam ano, bylo... musíme koupit nějaký auta. Teďka tam nic jakoby nebude, ale bylo tam. Bylo tam, no. Bylo tam týden, a... Kas. Ale bohužel... Božskej. Tady byli. Korovali jsi, a dobrý, ukaz. Tady to bylo na zdi, tady no. Tady to bylo napsaný na zdi. Ale teď, teď nic není. Korova. Jsem paro svých, nesou. No, a to včera byli. Včera byli, jenže bohužel se tam stali nějaký incidenty, že tam některý řidiči. Bory. Jinak šéfe máte hezký. Který řidiči jezdili, tak jako že strážili policajty, narážili do sebe, takže ta racing scéna se koky, co má, ano, i koky, co má na krku. A když se budete chtít připojit, tak není problém se nějak domluvit. No, má tam bedar. Zaklínač. Má bedar tady. Tak já jdu pro... Pro kamion, jde. Tak on dobar. Tak pojď, já se vezu, pojď jedem na to s pivo. Tak počkej, já, vydrž, já to dám do, tady do garáže, abych to tady nepřekážel. No dobar, no? Sekám, to s ním. Kauzet nemůžeš. Horky. Jedem teda za ní zase. Tak se mějte. Horky, rybí auto. Ano, je úžasné, krásné. Zajo, a jste umí jako hodně rychle jezdit, víš? Koko.
Stosorsa, sosorsa, darsorvarsa. As udělá. Dobrý, se svíc. No. Tak zkusíme pot. Nebo jíst. Já bojím vždycky, když se je rychlá jíst dá. Uděláme koresko, prostě kury, tary, tury. Připravé rá? No, zapasané. Už jedu, pozor. Dobrý. Co jste rychlo se rví? Dobrý. Kurva, ten zatázka. Dobrý, to se fůj, dobrý. Ten smyk, vidíš ten rift? Dobrý. Staré skoky, kde drží na srní se, koká je dobrý, vid? A teď se mi kurává, jsem se ver. Teď se máte růžový ten. Peres, normál. Jo, tak to na horky dobrý paraj. Tady leží nějaká paní. Já nevidím. To je dobrý, to je dobře. Jo, rybí, dobrý, vid? No, dobré. Dobrý, líbí. Zdravím, memičko, dobrý den. Dobrý. Čau. No, pekné to je. Tak já jdu dopředu teda. No pojď. Kolik jsi paratýr? Málo. Necelou dvojku, asi 16. To je dobrý, jestli jsi jste zhoranej. Jo, jsem ještě furt vidím barvičky. Dobrý, vidíš barviska, to je síravý. Sice už málo, ale máš dobrou tu barvu, vypadá to fakt dobře. Dobrý. Jako je to asi nejhezčí cheburek tady ve městě. Vít, mě taky posrbí. Orava. Je to fakt je to hezký. Pošky tady hasisi, vít? Dobrý. No, nikdo není. To je skoro takový... Nevím, kde jsou. Můj dobrý hasič. No. Soptik Hanoi. Porava. No, no, rychlej, kurva. Se stezkej, kurva, poposlední. 86 víc nedá. Je zabourar, to je kreter. Děkuji za follow. Co, kurva? Co rozhodilo? Co to bylo? Ne, tu jsi asi kanár. Čau, Dominiku. Čau, Pavlíku. Dáme parák, kde seš? No to je kreter. Ale zajď mi tady ke kamarádovi do toho, do obchodu. Já se podívám na toho Omnise. Dobrý. Dobrý, viď? Dobrý troubí, dobře troubí. Ano, ještě chvilku, já začnu mluvit jak ty, hele. Dobrý. Korava. Už smuru s tamburem. Přívra, pozor, hodím se mi k... Pozor, slovese. Porává. To síry, vid? Dobrý. Já rybí mos. Tady někde, karam. Tady, dobrý, co to se karam. Já na slunísku, vid, jak hezky svítí. Korává, to je karar, prdar. Vid? Akorát... Co, jak ses vodný s nebo? Ne, hledám toho Omnise, co to je? Tady, 84. Ve sportech. Bych mohl napsat porodám cheburek za 153 s vydělat, víc? Zkus to, no. Dobrý. Lese skrabrý. Myslím si, že to nevíde úplně. Taky mám tu sený. Souvaj na spateska. To je ono. Takový malý živý, steklý takový. Čau. Ty paro na vás.
Neporadavá. Porava. Jak to vrzlo. Jo, to je jasný. Tak co pak já, ano, Jera. To je jak free guy prostě, jo. Já se o něj starám jako free guy prostě, o posledničku hře. Jakou vlastní. Ale já si ještě využiju toho protažení. Jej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 
Já se vždycky jak zapomenal, to je tak úžasný. Chceš se jíst? Tak asi už ne. Dobrý, já to. Orava. Tak můžem. Co? Co řekla? Kam jste? Ty koravo, Ferrara. Počkej. Pani nese svíst? Můžem na pana pak sukat nesou. Ses? Tak nejsi. Kam jste? Nevypadá to. Teď už tak můžem někam na panáka. Kam ses? Sakry, dej. Korava to kase. Hele, zkusíme to. Zkusíme na sake do kočiček. Korava dobr. Se mi zdá, že předběžné motor za chvíli. To a jede to dobře? Dobrý, ty koravo. Ježišmarja. Dobrý. Dobrá, tam už asi postane přijde. Tam koravo, to krouze. Poskej. Ona pesný mě. A jak jezdíš ty karávu? Dobrý. Opatrně. Tady doru. Tak doleva. Dobrý. A tady to někde zaparkuj. No, tady to parkuj. Korek. Do vofousek. Vofousek. Vít? Jo. Tady někde, takhle. Tady třeba no. Takhle. To takhle dobrý no. Dobrý, to je moc silného zidle. Dobrý. To je super, ty vole. I'm back by the way. Tak korva spatý. Nikdo tam není. No, karimba, víš? Jo, ta golfová trať je super, to můžeme zazávodit, to je... Třeba pokud jsme rekord. Korava. Co teď? Jo, jasný, v pohodě, budu s ním počítat. Pa, pa, pa. Haro! Pane Andy, mají tady rozbitý zámky. Korava. Abyste to věděl. Jak rozbitý? Tak mají zamčeno, no, se mají zavřeno. Už je to je zamčeno a jdou otevřít. Dneska se pojede závod, jestli se chcete přidat. Pojede se na mol u golfu, 71.58 meeting. Je to závod střede města, ale jsou tam jenom lidi, kteří nebudou bourat do policajtu a nedělá píčoviny. No. Ale věřím, že byste rozumný. A co si říkal? Na vás jsem nemluvil. A pardon. Jinak autíčko jsem koukal, tak až přijde kamarád do obchodu, tak, si koupím toho. To je takový to, já vím, takový to quattro, jak jste měl. Ano, ano, quattro. A já jsem s tím opravdu vyhrál celou etapu. A já jsem proti Bčkům, proti Znamuře, Sultánům, proti LG. A dal jsem je všechny s tajtím autem, takže... Ono, když se vytuní, tak asi dobře bude sedět, no. Já jsem se opočal na testovačku. Je krásně ovladatelný. To je to hlavní. Jo, prostě na ty zatáčky, krátké zatáčky, to krásně jako nevynáší to a... Ano, je v klidu. Počkejte, já jsem vystresoval, jsem si kočku. Pardon. Jo. Co dělá, chci je na kosky. Každopádně dneska budeme trénovat a pojedeme právě na mol u golfu, tak když tam budete, tak se tam srazíme. Jo, a v kolik? Zhruba za půl hoďky. Dodělám jo, materiály, potřebuji rozebrat nějaký dveře a takovýhle věci a... To nevím, jestli... Ano, ano, ano. Dobrý. Taky kasleš. No. Já. Vít? Tam budu
Jo? Já jsem určitě beru jako po nemoci, takže... Dabar! Jich jebalo se. Tak se jebe, kruh. Tak jedem asi. Jinak jebal teďka dává fakt dobrý ceny v PDMku, můžu doporučit jeho. A je tam? Je tam zrovna tam je. Tak se tam zkusíme zastavit. Dobrý. Dobrý, děkuju. Jo, my tady máme. Mám vůz lepší. Vít? Ty krávo, to jsou barvy, to je dobrý. Západ srunce kurva, to je krev všude. Jseš taky? Jseš? Co? To si chci. Co asi, kruku? Jo, barvičky. Dej teď, dobrý teď západ srunce. Tak dobrý. Dej teď Fortnite hadr, pojď. A tahej se to ne, ty kará. To je jak atomová bomba. Fortnite hadr. No, barvičky. No, je to pravda, je to pravda. Je to Fortnite. Hlavně tady ty sakury teďka. Co? Říkám ty sakury teďka. Co děláš? Počkej! Páro! Haro, pane! Páro! Počkej! Úros, kurava! Haro, já jsem tady! Haro! Haro, pane! Haro, vem se pán. Kurva! Orava. No prdér. Nese jet. Kurva, hadoj, vole. Dobrý. Já se na vás kouknu. Na chce urýs, sisák. Jsi v pohodě? Dobrý, jenom sukro. Orává. Počkej, já ještě musím tam na pána se skočit podívat. Vydrž. On unes chtěl. Vy jste nebyli pásy, já se na vás zkru. Pěti vteřin to auto mělo zrychlení z nuly na 300, tak za 7 vteřiny. Dobrý. Už je to lepší. Myslím, to to je, to je nelegární úprava, úprava motoru, nelegární. A děkuji, děkuji. To je jasný. Hadoj, ty seš v pohodě už? Dobrý, no tak jsem... Jo? Pan, vy si pan... Já jsem se s těch připoutat, já jsem ti říkal, připoutej se. Ty já bar taky si poutárej. Ale když on jede, dostalo. Taky si stáš s náma. Vůbec se jim zase dostalo, pane bože. Tak si nechá rampa, my oběrem najeli dovnitř a ty vystartovar a já v prder. No, to nasráš. Lidi ne, to je jenom kosmetický. No, jen na světro. Už žádný světro. No a mě ulík joint. To je nejhorší asi, ví. No, ale se zajď tomu, tady k tomu PDMku do toho jebala. Nebo obrátce. Kurv. Dobrý, to už stojí. Tak ne. Korvatáry out, víc. Co je? Co děláš? Au, srasi. Au, on bije tluse. Netlus, nech mě. Pomoz, on utosí. Korava, on zabir. Zdravím. Dobrý, on zabir, viděl. Já jsem teraz po restartu. Co to je za auto? Poskrivý. Mm. To máš rozmlácený, ne? To rozku. No, sebou... Oni nás unesli teďka v kamionu. No po sebou mechanika by se pravil, by zjistil. I s autem, normálně prostě... Nás zavřeli jo. V kamionu a teď jsme se tady rozsekali, že jo? Tak jsi chtěl mluvit s Vyjebar. Jo, Vyjebal. Je tady to sám? Sám. Sebou páravy. Sáru. Dobrý. Zdravím. Sáu. Ty karavor. Chci něco koupit, pane. Dobrý, diskoteka, dobrý. Jo. Můžu tam si... Teď jsem koupil auto, potřebuji doradit. Radivu potřebujete? Ne, vyčistit. Poskrábaný.
Tak to musíte ale k mechanikovi, pane. No, není to je sadnej. Vždycky. Jak to... není žádnej. Vždycky je nějaký mechanik ve městě. To jsou neumí... tam, jsou tam mechanici nahoře. Skoro všichni. Korá. Nahoře, když jsme tam teď byli. Chcete tam zavést, pane? Jo, tam, no dobrý, on, ne, on poskrabal. Ví, jsme tam teď byli. Hele, tady prostě nebude žádný prodejce, jeden prodejce tady spí. Šegál, já můžu maximálně tak dovážet. Jo, on chrápe, on chrápe. Cikar. Zdravím. Zdravíčko. Já bych od vás něco potřeboval, můžu? Čau. Můžete. Čauko. Čau, máš maska? Teď tě jsem poslal, pan Rok, že prej dáváte právodníkům nějaký slevičky. Určitě. A kolik byste mi, za kolik byste mi nechalo Omnise? Omnis, jo, koukneme na to. Zadáramo, viď? To nevím. Hele, Omnis je tady maximálka 84, minimál 72, tak vám to můžu nechat za 76. Já opravuji auto za ty. Ty říkáte, že tam je minimál... 14. Do prder, poškej. Hezky pěkně. Kde to je teda tam? Vole, si to musím dát do navigace. Ty vole, k nás chtěl uníst ten holomek. Pff. 87, no, víc to nemá, no. Načítá to. Načítá to ty mapy pozemky vzadu. Dobar. Dobarý. Kurva, to učka. Jeď, jeď. Čau, bych potřeboval trošku vylestit, on korega poskrabal s projoxový nemysl. Můžete se vyotkat, Číko? Vím, co se vám stalo? No, já bych to sek, on spatný den. Ano. No, docela. To můžu zebrat v tom případě, když to nemůžu vyrobit. Co děláš, pomalý policajt? Co prosím? Ne, zeská ses jak policajt. Však jsem policajt, ne? Dobrý, a víš kolik je dva prosí? Pět, ne? Nevím no, on je za chlup. No, jestli jsi nebír, viď? No, jasně, víš to. Dobrý. Každý je trošku jo. Debil. Třeba... Já ne. Čas vykrádání jak barátů, nebo tak. Jak si kaz? Ale by bylo zajímavý, no, to by se on rozběr. Jeeej. No, já ty nitra budu umrát do těch lidí. Takhle. Víte co? Pěkný kola. Dobrý, rozběr okro. Tak vám dám dovačku, fakturečku. Za co? Za opravu. Korek. Tři stovky. Torek, kurává. No, kdybych viděl, jsem mraz si hodil ze skára. Dík, čau. Čau. Kora... Pára skroz větro. Korava? Poslíš? Ano?
Vždyť je para skoro světlo. Jo, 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 to dělá, ale jako by máte to na 100%, musíte si to tady hned za tou zítkou je parkoviště, jen to zaparkujte a zase vyparkujte. Poráva, dobrý. Kabarej. A tady. Tam je ten polep. Že tady zase. Já jsem zaparkoval, tam zase ta hvězda spadne sikar. On spadne sikar. A to on tam ta hvězda vybehne za každým? Nevím, teď jsem parkoval po páravý. Víš? Já jsem tam teda zastal, když jsem viděl, že to je ucpané a ti tě tam stejzovali a půjde. Policajtů. No to je tisícka za to stiket. Zase, že, no poškej, to už jste dělali, to už je reklama sebera, víš? No ale to není naša věc, to máte potom zlu garáž, tam se musíte stěžovat. Ne, to byla vaše věc, on to tady rozsvíte. Ne, ne, ne. Tady ten to opáravavár, tady ten kruk. Se tam hádali, tak... Slyšíš? Já? No tam... Hele, bylo dohromady 6 policajtů stražen, no. Ty jsi děla, dával pri zvězda, víc, s auto. Nie, já jsem iba opravoval. Dobre, vidíš? On opravoval. Já jsem dostal. Posem, kruku, posem. Ano? Posem, ty jsi prostě, dával pri... Ty dával pri ta hvězda s auto. Jo, jo, jo. No a on zase ukazoval, zase vyslaven. Prý. A ona odstranit a říkat si já pracit zase, kurává. A já dávám fakturku, lebo to je tisícka, lebo my za to nemůžeme, ale jeho no, garáž. No já také se to tak vy děláte na půl všechno. Spatný. No to bohužel za to nemůžeme, ale co se teda stalo, takže jako by se vám zase tam objevil ten pole, jo? Tady paní vyděla, zase byla tam pore. Ty jsi nesundár, ty jsi jenom se sikar. Já jsem sundal polev, tak to jakoby za to nemůžem. Tak co? Koráva, já ho tam nedarepi. Ty už mu napsala tu fakturu? Ano, dostal ji Tomáš. Dobré, tak... tak dobrý, tak ty ale to dobrý. Ale za to nemůžem. Já jsem to fakt jakoby to byla možná moje chyba, že si to tam nenamontoval. No, tak dobrý. Ty to zaplať. Ne, lebo to auto odišlo bez hvězdy. Kdybyže to nenamontuješ, tak tam ta hvězda je, věc. Zdržování ho pořád. Kurva. Co to nechal spravit, ty vole? To je pěkný auto, stejně, vej. A ta modrá, jak se tady hodí do toho města. A ještě, když je zhulenej. Počkej, ještě se zhulím. Vole, ty blinkej, no. Ještě se zhulíme. Než přijde Adámek. A změníme barvy. Hej vano. Tady no, při tom příjezdu to chápu. Korava. Tu ujedu tady se tou haraka. Oni krávo. To prdel. Dobrý. Ne, nepřišel. Dobrý. Už musím si jít.
jsem Jarony. Dabare. Corre la casa que está ahí, coro. Ano, vole. Sau. Že nějak rychle ztratil, ne? Dobrý, sau. Co víš? Honí, ne? Nehodí to, oni spretry. Ale to jsem si koupil, pojď se podívat. Je tajnej hřidi na hovno, musím říct. Nesnám. I tady jediný. Kas? Poráva, to si skoupil, co z toho, kurty poletíš na Mars, nebo nesou? No, poletím na Mars. Dobrý, to vypadá jak boiler u nás doma. To je trošku větší boiler. Dobrý. Za kolik ganzi? No, hele, dostal jsem extrémní slevu od jebala, až se divím, ty vole. Jo, kolik? 73. Jo, a ještě jsem o litra půjčoval. No. Dobrý. Já jsem měl 72 500, hele. Zaplu. Porava. Jo, tak. Porava. No. Bčka, jo. Jo, i Bčka, že prý s tím porážil, že prý s tím vyhrál celou sérii i proti Bčku. Tak nezáleží na auto, ale Dekreter! Tak to jsem nechtěl. Ty vole, já bych potřeba, aby tady byl někdo. Aby tady někdo byl. A korava. Kvůli tomu to nejde. Nevím co podívat ještě. Kolik on za chvilku přijde a dáme. Dobrý. Hop. Na prdele. Dobrý. Kde bomblívá to přede mnou. Ahoj Dano, já ti zdravím. Mám se dobře, děkuju. To takhle, policistu by ty měl být jak na sránu. Bardar. Takhle, já to chápu celý, ale proč je tam nedodělaná část anglicky, kde to píše měsíc a je tam... Sáu? Jdu to vyřešit. Dobrý den. Takhle, teď, že jo. Potřebuji toho. Mundo Porává. Klintna. Se tady nikdo není, korává. Dobrý. Neumíš to. Mně jednoduchý, když si vykřičník YouTube. Sklidni si všechny záznamy, co tam jsou, asi jich je jenom 400. A podle toho se řeď. A bav se hlavně. Haro, nikdo není. Horky, kde jak se stát porysaj? Pardor. Úzko parsárs, nenadávej slesnu. Stop flapping your gums. Se nic nesekne, nexis furt. Si bej porysaj, jsem chtěl přijít na úsad. Porysaj, korává. Pane Jistola, to přesně si koupit, jo. Pros. Tady v chatu ti někdo určitě poradí. Mile rád.
A pošlete to do PM zprávy, abyste tady pak nemusel hledat a rolovat. Tak korava. Porsaj není zábnej. Se ptám. Dobrý. Korava. Daba. Co? Tak kratar. Dobrý den. Sau, já se chtěl... Co zkáseš? Já se chtěl zeptat, kdyby se chtěl porysat dělat, tak jestli můžu někam nesou, co mám dělat? Letal jsi si mě už náhodou včera třeba? No, jsi neseknis, tak se ptal po druhý. A jsem říkal, že nábor již je uzavřený, takže už to bohužel nejde. No, do prdera se dělat, tak když nejde, orává. Já nevím, tak třeba asi či můžete pracovat jako doktor. Tam už jsem Byron, to taky špatný, něco nejde, nebo neslo, nebo měl bych být, a nevím, a jestli zkusíte porysat, tak protlasne, to, kdy... A to by vám šlo, no? Dobr, určitě. Tak já jsem v Hanoji měl vlastní rikša klub. Až tak, jo? No, to je kovozovej párak, tady, víš, na starost, víš? No. Jsem jim si dělal masky normálně na hřbet. No, každá měla se píse s majasek, víš? Jo, takhle, vy byste chtěli opravdu jakoby auta, jo, u nás. A ty do prterka, kratar, jsem normálně porysaj, to víš, jako děra takovou chárani, ta bárani. Dobrý. Dobrý. Tak, no, dobrý, můžete třeba vytírat záchody a tak, že jo? No, no, třeba, no, za tím. No, co pak? Dobrý. Tak co, tak zeptej se, nesu. Já nejste, počkejte. Korava. Co pak? Merci. Já byl kolem jedna na za... jako pán, který by mě zájem, ale asi mu řeknu ne, že jo, samozřejmě. Zao? Tak, prý ne. Pan Zao? Zao, no. Řekni, že já se korek asi se volám na saku, to je jenom přes osrám. Máte sosed. Telefon? Dobrý, mám. Dobrý. No vidíte, tak si tam zapněte Twitter a napište si tam... Počkej. Co si káš? Tak co? No. Jak jsem říkal, máte telefon, že jo? Dobrý. Jo, ty dáš si šlo na sef, tak dej. Dobrý. Nedám. Tam jsou to už v té aplikaci Twitter. Dej si šlo na sef. Já ho nemám. Nelsi. Nemám číslo na šefa. Tak co skrter? Nechceš dát, víc, protože ty nemáš rád nás. Já nemám na něho číslo. Lžeš, nevěřím. Tak se ptej na vysílačka, si děláte si mluvit. Není tam, teď hlasí, že má 10.5. Takže tak, přestávku, tak si jo, to mohl vidět. Tak si lhár, protože si říkal, že si mluvil. Jak jsem říkal, že teďkom říkal, že má přestávku. Teď on sikár, že teď sikár, že před tím sikár. Ty lžeš normálně. Se sporysaj. Paror Harry. Ty jsi viděl, víš? A vy zase hasič, co nemí hasič, jo? Tak nejsem hasič. Jsem kamionák za tím. Korava. No vidíte, tak proč nepracujete? Protože jsem koupil nová auto. Jo, to vám prodali bez okýnka? Ty ses bez okýnka, v hravě chybí okýnko, nerespou to z krsku. No, máte tam okno zadní. Gora, se kesás. Normálně funguje. Kurku. Chceš, tak pojď koukni, chceš koupit? Nechci. Tak zavorej se, že přijdu. Samozřejmě, naschledanou. Jsem, sal. Kurva, tak kory se, už jsem se, kurva. Zavřený nábor, což je asi možná i dobře. A někdy ten můj šmoula přijde, to on přijde každou chvilku. To jinak skočilo. Ty vole, to je kára! Jako, i když ten...
Když to jde maximálně 80. Vlastně jsem to zase poškrábal do prdele. Tak prostě ty vole... Sedí to, jo, to je na tom... To je na tom super prostě. Ty krávo, jak bylo fous, ty vole. Modrá perla je nějaká. A na tom sluníčku to vypadá úplně skvěle. Prostě úplně, ty vole, ty jak, já nevím. Čau. Dobrý. Dobrý, je na to. Ty vole. Jako jiná bůreska, no. Dobrý. Jdu se parkovat a zase doma vyhrnat, no. Dneska jdu pospat na satrana. Ty jsou hezký, všechny auta jsou hezký. Dědy jsou hezký auta. Ale za to nemůže dědek, protože pak padne, vole, tohle nedělej, jo. A dej mu růžovou s fialou, teď vlastně vy, to je vaše zásluha, jenom vaše. Vaši, naši, jsme strašidelný kaši. Je to parkoviste, kurva. Už není. No není. Poráva. Parej. Kdo dobar? Proto to mi povědomí. Posse u parkoviste. Počkej, to bude sef. Kde se vyzvedem na tom úradě práce, či? Tady naproti. Aha. Na tu recepci, tak tam si zajdeš jenom na zburák. Yes, dík. Tak jo, se měj, díky. Sau, ty sef. Mrej. Nejsem šéf, co potřebujete? Já bych se chtěl stát a porysaj, starý. Tak to musíte na největší tu hodnost. Slusí. No zavoráš, nebo dej síslo, já zavorám. Máme koukna. Dobrý. To možný. King jedna na pana za. Sekni se kone, tak asi se jmenuje na saku. A je to nějaká vyšší hodnost? Korava. Dám tady pauzu. Tak přijďte o chvilku díl. Ale jinak dneska by měl akademie. Dobrý agora. Čau, Rixíku. To ještě nevím, kde Jakub, jestli se budeme scházet před radnicí nebo u policajní stanice, to netuším, dobrý. Ani by to byl 6. Dobrý, Jisikas, tak dík moc, jsi shodnej. Tak dobrý, jsi zonta. Co říkáte? Jestli seš něco. Nechci, nechci. Dobrý, tak čau. Mějte se. Čau. Dobrý. Dobrý, čau. Porava. Myslím, že to je kartár. Dobrý. Tak poskávaš si se. Sér. Dobrý. Vole, to auto prostě sedí, ty vole, na té silnici. Nějaký... Pimpali, umpali, vypípali. Kurva, se napadně zatočí. No, to auto prostě sedí v těch zatáčkách. Dobrý fáro.
To se vysypalo v okno, ty vole. Je tady ten šulín. Skoda to, že jo? No to nemys. Luigi, stojíš se rasy? No to je kratér. Tak jsem chtěl dát sám, on mi ujede, ty vole. Seru, mu zavolám, nebudu nahánit. No tak. To je mi prostě křižovatky, ty vole. Sáu! Sáu, Grasi, kroku. Teď jedu testovat nový auto. Dobrý. Kde testuješ v nemocnice? V garážích. Garáže, dobrý, tak. Prý, garáže. Dobrý, se už se zítím. Dobrý, čau. Víš, kde to je? No garáž, vím, garáže, normálně. Nebo? Tak tam budu, no. Dobrý. Už se sítím, sáu. A tím čau. Korev auto rendy. Prder. To spred. Tady vzadu. Zkusím, to nadělal si. No! No tam jede, boj. Tady. Porava. Tady, porává. Kde jsou garáže? Do prdér, kde jsou garáž? Tak jsem karetár. No to seš, vole. Apartmány, ne? Nevím. To jedině no. Korava. Zkusím najít, no, do bary. Do prdér. No a kde je Grow Street, vole? Pak netrefím, vole. Prostě neříká uhasis, garáž. Garáž uhasis, že jo. Tak garáž, dobrý. Tam se ztratil, vole, ale úplně. Jo, zastav si na kolejích, blbečku.
Dobrý, to se restaro. Kamary. No už to vidím, že tady nejsou. Dobrý. Sau? Ano, ano, čau. Sau, kde jsi říkal, že jsou ta garáž? Drift garáže. To je... Kde je... Dobrý. 9259. 9259, dobrý, už se cítím. Dobrý, dobrý, ahoj. Sau. Ty neporazil telefon. To já sám o tím, vole, řídím. Já taky si tím, tak si budem povídat, dobrej. testu auto nový. Dobrý, já taky testuju nové auto, má vlastně starou dobou, víš? No, tak můžeme pak dát závod tady spolu. Já vykrapnu kruku, možná. Já se kam přijde kruk domů, víš, tak budu se pak kosit. Jo, jo, jasně, rozumím. Takže zkusím, dobrý. Korová zatázka, dobrý. Kdyby jsi šel velká ráda a tutání, tak jsem se zabír. Jeď opatrně, pak až tady zablbnem. Dobrý, se tady už. Asi, dobrý, mám projet barana. Do brány a úplně až nejvíc dolů, co to půjde. Kam dolů? Do těch vrat plechovejch, do tý haly. A do prdé, tak jsem spadný vrata. Projedeš tou bránou. Dobrý. A po levý straně je ta hala, ta 9259, jak jsem ti říkal, a tam jsou velký plechový vrata, do těch vjedeš. Dobrý. Není dobrý. Není dobrý, 90. Já jsem špatně, já jsem si 90-59. Koráva. Já vyjedu nahoru, abys mě viděl, jo? Dobrý, zatím. Dobrý, sáu. Zatím, čau. Tak mi to pak. Dobrý. Jsem popret. No až teď jak to zopakoval, tak jsem si uvědomil, že tam je něco špatně, ale víš co, taky vratá, vole. Porává. Dobrý. Plechová vrata. Ty jsi se vrata. Tam je dobrý. Dobrý. A tady. Tu za chvilou. Tak tady bojím. Ty vole, co to je, kurva. Orava. Kudy tam jel, vole? Kurva. Jsem neviděl, že to je něco takovýhleho vůbec. To šumím, kurva, bojím se tady. Umíš se přihlásit do závodu? Tuším. Otevři mobil. Dobrý. Tam závody. Dobrý. A je tam drift garáže, vidíš to? Dobrý. A tam dáš jenom připojit se. Dobrý. A to jsi připraven od startu, jo? Jsi tu, jsi kus.
Měl bych mít náskok, vy? Klidně jeď. No to stejně nejede, kurva. A můžeš. Dobrý, tady je trať vyznačená, to je dobrý. Pozor! Prdér! To je jasný, vole, že dostanu peníze za táč se o stý hodiny, vole. To bylo, voda nějaká. Klausy. On se nevidí, že tady je takovýhle prostor, ty vole, pod městem. Tady se mají konat nelegální závody, tady se můžou konat to 106. Jsem márem naser. A už jsou tady. Tak, za chvilku dorazí. Ještě jdu nakoupit, už mám ještě čas, musím dokončit závod. Ty vole, dobře projetá zatáčka, ale... Ano, jsi nese. Ty krávo, jsem malem trefil ten slov. Tohle není prostě... Jako závod pro sraby, jako, protože tady fakt musí člověk brzdit. A jestli tady bude víc aut, vole, v těchto zatáčkách, tak je jasný, že se tady tak pobouchají, vole, jako nikdy. Což by mohla být tady prdel, jako, protože žádný provoz. Jo, vlastně, fakt čistě závody. Tady ten prostor je fakt suprovej. To je ty vole. Soustředím se. Jo, to by taky velký děkuju. Kluk si jede kol. On mě dohání už, vole. Máš vědu se studička, který okamžitě dohodin. Já jsem asi něco... Já jsem něco myslil. A? Rozumím. Ještě jedno kolo, jo. Já tohle to ani nevím, že jsem projel už první. Ani druhý, vole. Tvoje ticho, co tak si. Já jsem zvědavý na tebe. Ne, to je jak kecám a čumím všude okolo a nesoustředím se, no. Tady jo, bude nejrychlejší kolo, vole. Nejlepší kolo mám za minuta 39, jo. Tohle už mám za 4, no to je dobrý, takhle nebo je to nejrychlejší asi. Ne, je celkový. Tabare. Tady to je ta hrůzná zatáčka, to je ono. Je ta osma, vole. Minuta 39, vole. Sledu, jo. Minuta 15, vole. Aha! Sam tě v základu.
tak to? Dobrý, na chovnost, to nezdý. A já si... zapomněl světla, proto špatně jezdím. No, to bude ono. Dobrý, tak já stejně už bude za chorku. To přijede kruk do města, víc, tak já už se to posatárat. Jo, tak se měj hezky, Hano. Taky jsou. Ukaž, ukaž kudy ven, hlavně, já se proudím. Dobrý taky pirot, koukám. Jste dobrý! Autobus, dobrý. Ty vole, jaký valí, ty vole. Mám fakt ale nějakou našláplou káru. Ty vole, jsem furt ten dodávkovač vlastně. Dodávkovač, co kecám, ty vole. Dobrý. To už je růstal kry. Tak, teď nám to škubne třikrát, čtyřikrát. Vole, to auto je prostě bombička. Jdu zpět. To auto rozstřískne. Hello. Hello, hello, já jsem furt v tom závodu, kurva, vy si mě odhlásí. Teď to. Dobrý. Teď, jom, tady ty zase. Neviděl! Korava, tak viděl. Nechtěl. A umět závody, ty ne? Pojď, kurva, natarenujem, pojď. Kurva, nech, jdi do prder. Jdi pryč. Prder, zpátky. Nech, jdi pryč. Kdo jsou? Nevím, jsi poráva. Pomoz! Musím mu srazit po rysaj. Hop! Dobrý. Hop! Dobrý. Hop! Dobrý. Hop! Musí nejde. Dobrý. Huse si doru, víc? No, to je pravda. Porava, kury, dobrý. A, dobrý. To nesekáš? Taky neseká. Porava, to jsou záseky do prdere. Nehodný nějaký auto brkavý. Ty vole, ty do prderus. Už vybourej.
Už mi bouraj, jdi do prdel. Moselaš. Dobrý. Kam jde sajeru? Dobrý. Korva ta jen dosměra kamisára. Drzí jak listě, korava. Jdou prdár, dobrý. Korava se neseká taková, dobrý. Dobrý. Pokrašujem. No, kamarád, korava. Pozor. Co deras, prozonis? Tak sau. Pokrašujem. Krou. A se patí. Spatný. Dobrý. Poskej. To je dneska brba. Korava. To drsá. Dobrý. Posrám. Ty posrám. Neposrám. Dobrý, tak já posrám. Teď na vostoci. No dobrý. Dobrý, nesis. Tak se ukrytni, dobrý. Co seš? Co za flow? Dobre, co seš? Tak vypněte motor, vyhoďte klíčky z okna. Ne, já bojím, dipperis. Nebojte, pane, nic se vám nestane. Ne, proč ho nís, já se tě bojím, dipperis. Dobře, vy trošku jako ujíždíte a ohrožujete tady ostatní, pane. Tak já se bojím za mnou, jaký auto se briká, houká furt. Tak furt houká, briká, se bojím, co seš? Já vám rozumím, pane, ale víte co? Můžete někomu ublížit nebo tohle a... Nebude to příjemný jak pro vás, tak pro těm. Tak a jsem prozhodnýs! No protože teď vám to říkám, jste mi jako můj ublížit, pane. Jezdíte jako
No teď já ujzdě, já bojím Viaporto, ujzdě před tebou. Ty zlej, nemá smrad, nejdu, ty stříraj si, já bojím. No ale já musím, pane, takhle to prostě ustupí, tak to. Já se bojím, ty jsi hokaz hodný s nějakej mafián, prys. Přesně tak. Vyřešíme to, pane, v klidu, není třeba to nějak jako tady. Neslyším moc, dobré. Že to vyřešíme, pane, v klidu, nemusíte se bát. No a proč ty hodný, tady hodný auto s blikařský? Dobře, jste podošli jako pár předpisů. Preto te blikačky, aby boli bezpečí, lebo príde nejaký smetiar a narazí do vás. My vlastne teraz chránime zadok vášho auta a váš zadok. A ešte, aby nás bolo vidieť, víte? Ty nejse zhraj, ja bojím, ja proto ujistie. Nemajte strach. On říkal nieco, ja slyšel, že říkal, v aute sa raz zabijú, tak ja ujistieť. Nebojte, pane. Nejsi s mafián nebo nesou. Nebojte, pane. U nás Hanoj, když někdo také hodí, tak pak nasi řeká mrtvá. Víš? Ale pane, tady nejsme v Hanoj, nebojte, tady se vám nic opravdu nestane. Dobrý, a dáš pokuta jenom, nesou, nebude stloust. Jo, dáme je pokutu, nebude jenom, stloust. Nebo to řešíme, nebojte, pane. Nebude, já si vám takhle zbraň. Slyšíš? Tak ho udreme my. Dobré, dohodneme se tam. Dobrý. Vystupte, pojďte to vyřešit tady na chodní. A nezdrhněte nám, keď vystupíme z auta. Ne, jestli nejsi srej, tak re. Nebojte, no, pane. Slubujete na čestné slovo. No, že jsem kore na kasy, koráva. Ale keď vystupíme, nezdrhněte, slubujete? No, jestli nejsi srej, nebude stloust, slibuješ? Nebojte, pane, kolega je Milius, nebojte. Slibuješ? Já vám to slibujem. Dobrý. Na čestné skautské slibujem. Tak pojď. Na čestné slovo. Tak pojď. No. Pane, nevystupíte si, nebudem to řešit jako takhle ne. Jako civilizovaní lidi do očí. Poškej, mám telefon, poškej. No, dobře. Kľude si to vybavte, žiadny strach, kľude si to vybavte. Není problém. Ako... Ani neponáhľajte sa, máme čas, ako v pohode. Je dôležitý, tak nie je problém. Nie je žiadny problém. Presne tak, ako říká kolega. Problém má len to auto, doslova. Ako. No. Vy nemáte žiadny problém, všetko je v pohode, kľudne si to vybavte. Ja tu zatiaľ dohodnem nejakú terapiu, hej, teda, ak bude pán súhlasiť. Konečne aj jeden berek, som ťa roky nevidel. Ja bych to klidne... Vy kurvi ste sa vysrali na mňa, ja tam stojím v garáži ako ne. Robo sme naháňali. Tak poviem, nie, že ako... To tady hlásime, jak blázni a všichni jedú na banku a nikto nepomôže. A tak ja som sa pripojil a nevedel som, že ste to vy. Vyriešime to s pánem domluvou, nebudem ho nejak stresovať a tohle. A nemusíte to hlásiť, lebo bola banka a to sa tam potom ten text stráca. Víte, hlavne... Vojne, ak byla banka, tak som hlásil pred bankou, ak byla banka, měli naháňečku, tak som ho zbudil. Dobrý. Dobrý, no, pane. Čo, vybavené, pane? Vybavené? No, tak, všechno. No, potřebuji pospíchat, tak co, dej se zraj, ukáž. Čo, bude večera, pane? Nebude si být. Počúvajte, či? Vážne sa ponáhľate, nebuďte, majte trošku zľutovanie a srdce aj pre nás, ako my by sme sa rádi o tom, o tejto situácii porozprávali, veď zase nedáte nám košom, no, ako. Neviem, presne. Tak si kaš, ale, no, tak si kaš, dobrý, no. No, koľko máte čas? Dokážete si vyhradiť pre nás 5 minút? 5 minút, viacej nežiadam. Dobre, 4. 3. 3 stínem. Dobre, 3. 3,5. 2,50. Nie, 3. Posledné slovo, 3. Dobre. Ďakujem vám, vy ste úžasní. Vy ste fakt úžasní. Idem tu stopnúť. Ja sa krepú. Tady máte nieco. Honiero auto sa brkaské a bar, to je z Ďaber. To je hrozné, ako... Máte, ja som poral, kurva, som nekal, dobar, som nejet roka. Vôbec vlastne nejet, u nás Hanoj nemít, víš? Tak to je nám mít, to víte. No, počúvajte, ako v Hanoj to je ale strašné, ako tam tá premávka.
nikto nerešpektuje nejaké predpisy a podobne, to je tam úplne salampárky. Tam dodržujú, a i když to tak za tebou doběhne rikša a tluče tě všechno porysaj, ty víš voják, sluše rakuská i rikša sluše. Ale viete čo, málo ste trúbili. Na Hanoj viacej trúbenia na budúce. No ja sa moc bár, pretože on brinkár honier a sikar strasa bijú a ja moc bár. Nie, to nebolo na vás, to nebolo na vás. To on hovoril on nám milenca svojej ženy. Jo, dobrý, no, dobrý. To nie je na vás, no. Bože chráň. My by sme si nedovolili taký. No ja som úplne, ja som počúrára, kde sa jar. Počúvajte, čo vám dáme, nejakú odmenu, teda pokutu alebo odmenu, čo dáme pánovi, odmenu či pokutu? Tak pán jako střícnej, určite má nieco za sebou, tak niečo mu dáme. Ja posíram každá týren na Hanoj mama posírat penis na sourozence, víš? Tak to je od vás. A sousedy, a tak no. Tak jestli nemáš 100 000 dolár. No, len neviem, ale tá výška pokuty bude značná, tak tento mesiac akurát asi bude to v opozdení. Musí kúpiť vagón a rajša. No, tak když a tento mesiac asi nebude. Ale nezrazilo nikoho, pán, nie? Ne, nejaká vôbec no, tak nic. Pohoda, škoda na majetku nejaká, nevznikla mestu, vôbec takže... No. Najväčšia škoda je na vašom aute, to vám, no, vaše auto vám to neodpíva. Tí značky už tam leželi. Ne, ešte bota sem zase šlap do Chovnor. Do Chovnor, do Chovnor. Aj Chovnor, hej. Ja si říkám, že zavádí, no. Do Lajna. No, ne, alebo tak. Počúvajte, kolegovia, vykecajme sa, lebo nám 3 minúty ako za chvíľu odbije limit. Tak ako sme no, už sme si posrední. Tak ja mlčím, ak kolegovia, nech sa ešte vykecajú. Mlčíš? Tak pozorné na auto. Ja si myslím, že už sme asi takú všetko tady tak vyřešili, pane. Dávajte na to pozor. Dobar, ja pardon. Když vás niekto bude zastavať takhle s máčkama nebo tohle, tak radši zastavte. Dobar, u nás Rixi nemají maják, víš, ona jenom sisí. Jo, rozumím. U nás Rixi z okna. Dnes okno, no, nemá okno Rixa. Jaj, no ona takhle se otojí, drží také dvě tyčky, víš, to je jako motor. A ona utíká, víš, žádný košár, tam sedí Borisajt a bičuje, víš. A ona utíká a dělá, stoj, stoj, víš. No. Počúvajte, pane, ja viem, že celá táto konverzácia je smrteľne vážna, ale no. Ide o to. Nezrážajte hlavne ľudí a nerobte ako škodu na majetku. Inak to, ako... Nedá. Tu červenú nemusíte, no len pre to križovatko sa rozhľadíte. Ale život je taký. Nikto toho dopravného inžiniera by mali zavesiť za gule na semafor, lebo tu na není zelená nikdy. Hej. No, proste tady je víc semaforu než lidí pomalu. Tam je zelená na semafor. No tak to vidím prvýkrát. Dobre. Prvýkrát. No dobre, druhý, nech nekecám. Dobre, za mňa to je asi všetko. Dobrý, chápem, že tá červená je taková ako agresívna barva, že to proste nutí toho řidiče, že chce šlapnúť pedál, ale... A ešte oceňujem výber bundy, ako podobnú mám v skrini, sa mi ľúbi. Dobre, plus, dobrý výber, plus máte vkus. Tie nohavice, počúvajte, nohavice sú moc také voľné, ako... Trošku pará, sú... ja som zhubrúr. Jaj, to jo, bude tak. Tým. To... Možným, ja Kaško... jeden rohrik na terén. Ťažko pracujete a potom ako, ale to je fakt od vás šlachetné, že podporujete také. Šlachy, rodinu. Mám také šlachy, dobré. Rodinu tam ďaleko. No. Dobrý. Dobre, tak nebudeme zdržiavať. Nebudeme zdržiavať, presne tak. No, presne tak. Tak ako podáte na nás šťastnosť za obťažovanie, to nechceme. To ne, nechceme. To si nedoboriť. Ja ale... pak nechci tahať spory se a mne byčovať zase a zahrabať koncem na terén. To robili tie kurvy, americké, to ako my nie sme, my úplne všetci, iní, pane. My máme všetci, toto je Kubánec, toto je... Ano, presne. Ja som, priamo ani neviem, skade. Vypadá sa ako ze Švédska. Dobre. No, mám problémy so slnkom, tak by som to povedal. Dobre. Ja dobre, taky, pane. Ja zase brbie koukám. Dobre. No dobre, nebudeme zdržovať. Ako ospravedlňujeme sa za zdržanie, no, hej, že sme vyvolali nejaký ako no a ty máš ohrozenia. Pevný pupek, takovej, vid? No, víte co? No, preto nosí tú vestu, aby mu to stiahlo.
Dobary. Jak židy mají korze, tak já mám vestu, no. Tak si kas, dobary. Tak jo, tak sám kurz, tak pár dor se obrubu, že jsem... Dávajte na sebe pozor. A hlavně nikoho nesražte, nebo... Ne, dobary, to já... Já jsem dobary, židy, jsi mohl vidět, jsem tě docela zdorovar. To věřím. Dobary. Tak sám. Nic, mějte se. Majte se. Byste chtěl koupit někdo, tak 60 tisíc. Tak jo, jako zajímavá cena, pane, no. Dobrý, vi? No nic, pane. Uhneš, nebo zbám se jet? Dobrý. Dobrý. Třeba to někdy zaparkovat. Pocpoval se střelou, bylo to žigulo. Počkej, tam ne. Tady je to načítání. Už jdu. Tady někde zaparkuju. No tady nechám to odemčený. Když tak někdo může zařádit. Vole! Jen holý testy, uskrt jenom. No, takže takhle přátelé. Tak. Slabím! Přátelé, kamarádi, Adamek dorazil, takže jak jsem říkal, tak se stalo. Prostě jako zubu trkalo. Teda, co to kecám. Ne, hele, já mizím. Nevím ještě, jestli se vrátím na ten... Ten tady uvidím, já se tady domluvím s Adámkem, ale asi ne. Asi spíš ne, protože se chci ještě užít toho prťářska mýho mrňavýho. Ale asi budeme něco hrát, nebo budeme blbnout. Každopádně děkuju moc za dnešek, děkuju moc všem novým followerům, všem resubátorům, subátorům a tak dále, děkuju. Mějte si krásně, skládejte básně, já vás nikam zahodím, vy tam pozdravujte a hotovo. Kdo jde spát, tak dobrou noc. Se baví tak, že všechno zavolu. Mějte si krásně, skládejte básně a těšíte si dál. Adios amigos! Čau. Čus mus bambus. A děkuju moc. Mějte se, pa.